Vážení přátelé RGRK, vítejte ve Witcherovi. Budete teprve vítat na Skellige, které, doufám, dneska posuneme o nějaký kousek dál. Musíme to potlačat. Po tom, co jsem slyšel, že máme před sebou ještě spoustu příběhů. Moje jméno je Robert a dneska si spolu zahrajeme Vichra. Vrátíme se na Skellige a spráskáme nějaký ty enemáky. Takže krásný večer a den přeji každému z vás a jdeme se na to spolu pustit. Já si rovnou tady zapnu jenom ovladač. Yes! Konečně se mi podařilo nakonfigurovat ten pořádný ovladač, který na to chci mít. Yes! Jdeme na to! Dneska to bude mazec. Aspoň 3 hodinky tomu chci věnovat. Posledně jsme skončili u zlých čarodějnic. Uvidíme, jestli ty jitrnice opravdu budou zlí, anebo ne. Každopádně měli bychom se posunout dál s naší krásnou čarodějnicí. Já teď nevím, jak se jmenuje. Ne, jak se jmenuje ta hlavní čarodějka? Nikdo neví. Počkej, já se tady podívám, ona je tady někde. Kde je ta čarodějka? Tady. Yennefer! Takže jdeme za Yennefer. Možná už jsem přišel na to, proč to tak blblo, možná to bylo tím generováním snímků, aby to bylo jako, aby tam bylo jako víc snímků. Teď by to mělo být, myslím, že doufám, výrazně lepší. Když tak, kdyby náhodou to kleklo, jako to kleklo minule, tak prostě přejdeme na Direkty 11, to je vždycky jistota. Even if Craven's dead, we'll manage. How exactly? Počkej, bereme to. Dal jsem to? I suppose. Počkej, vezmeme Then I vlašťovu. wouldn't be the woman you fell in love with, would I? Ale tamhle, že my půjdeme okolo pokladů, neříkej. Přímo tady je poklad, já bych rovnou bych tam zavítal. Počkej, vezmeme si Queen, ta nás ochrání. To je přízrak, jo. Takže i jeden. Vyřešeno. OK. Tohle to máme vyřešený, můžeme se vrátit k Jen. Otázkou je, my jdeme teda teď za úkolem najdi Freyinu zahradu a podívej se po zbabělcovi. O těch povídali ty báby, u kterých jsme byli. Jsme nějaký havraniska. Freyina zahrada. My. That must be Morkvarg. A bite. Just one morsel. One piece. A crumb. Food. Shank. Not again. Not again. Hladovej. A my ho sprasíme. To je hrůza. Doesn't seem happy to see us. Wait till he gets a closer look at me. Dneska to bude magický večer. So, where shall we start? Let's go to that tree the sisters mentioned. Plan to bleed yourself for the goddess? Not necessarily, but Craven Ty na koho to did. použil? We just might pick up his scent. No my budeme muset dolů, to je úplně jasný. A tam nás bude nahánět teda nějaký vlkouš. Najdi pomocí zaklinačských smyslů zbabělcovy stopy u posvátného domu. To nebude problém, zaklinačské smysly tady máme. Light prints. Craven trod carefully. Craven was here. Look, the impression. Kneeled down on one knee and cut himself to make the offering. Bloodstains, see them? No. I may be inhumanly beautiful, but I don't have superhuman senses. Not like you. Which is why you should stay up here. No offense, Ty but in that nadpozemský undergrowth krásná, and mud, okay. you'd be like a... Ball and chain? Planned to say it gentler, but yeah, that's basically what I had in mind. Fine. We'll do as you say. If the need arises, I can cast spells from up here.
Jdeme na to, jdeme na to. Fine. See you later then. Don't get hurt. Remember, I need you if I'm to find Ciri. Oh, come. I was just teasing. Fool. I need you. Period. Better. OK, let's go. Vezmeme si na sebe pro jistotu, tohle kdyby na nás něco vyskočilo, jakože určitě na nás něco vyskočí. A jdeme hledat. Craven's blood, flowing profusely. Trail's clear. Should lead me to him. Ty zvuky vždycky, když dáte ty smysly, ne? To je prostě masakr. Já to tady obejdu, kdyby tady náhodou něco bylo. Otázkou je, jestli tady můžu taky najít něco. Počkej, takhle. Axie. Tohle je hotový. Bude tady toho víc? Tady nějaké dobroty. No bite marks. Morkvark doesn't eat his victims. Strange. Is it Craven? No, this one's been here a while. What? I can't hear you. If you want to chat, come closer. Her senses are really dulled. Morkvark. Monster tracks. Running. Chasing something. Můžeme tohle otevřít odsud? Potřebuješ klíč. Mně se hrozně líbí ve Witcherovi takový ty tajemný mise. Třeba upíří, nebo něco takového. A to všechno nás čeká. Přemýšlím, tady to? Hezky. To se zadařilo dobře. Já doufám, že eventuálně ten problém, který se posledně ukázal, už tady nebude. Craven's blood. Jo, tady jsou samý krvavý stopy. Craven's blood. Okay, všude zbabí docela krev. Okay. Takže do dveří. Door won't budge. Craven must have blocked it, or it's just locked. Gotta go round. Craven slammed the door in Morkvark's face. Did you find something? Když dáme Trail leads right to a locked door. I think you can get around it. Jako přes ně dostaneš, a jak asi? Morkvark doesn't give up easily. Morkvark doesn't give up easily. Morkvark doesn't give A jak up já to mám easily. dostat? Počkej, tak obejít to teda, jo, OK. To znamená, že budeme muset obejít tady to celý. Možná jít tudy? Když to obejdeme jako celý. Tady něco je. Jo, tady něco je. Dobrý. Tady je zase nějaký koženě. Another corpse. No bite marks here either. Mě zajímalo, co ten týpek teda žere, tyjo, když tam má takových mrtvo a ani jedno nejí. A tady něco je. Počkej, pozbíráme dobroty. Tady je nějaký stavidlo. Lots of prints, old and new. His lair must be nearby. Počkej, ale na jeho layer budeme asi potřebovat nějaký ty, ne? Nějaký bomby nebo něco takového. Já vím, že on tam určitě jsou. Nějaký petardy nebo něco.
Teď tímhle s tím on samozřejmě operuje s tady těma příšerama. Mechanism looks pretty standard. One lever to choose the sluice gate, the other to work it. Tak počkej, teď jsme otevřeli album. Počkej, co otevře tu bránu tady? Neříkej, že mám otevřít tady tu bránu jako tu jinou. Teď se otevřelo úplně něco jiného. Teď se otevřelo tohle. A potřebujeme tohle. Teď pozbíráme mech a zjistíme, co je tohle. To je hovno. Já potřebuji otevřít tu prostřední. Počkej, mrkneme tady. Tady je bez tak jeskyně. No je to tak, ty vole. Tak rovnou se sem podíváme. Key, Raymond, where's the key? All I have in the chapter house, the crate, but the key, where's the key? Why so silent, Raymond? You thief, you rogue, you whoreson, you worthless bastard! I will find the key without you, idiot, stupid prick! Už mám takový pocit, teď mu budeme muset dát na prdel. Hide your stench. Vezmeme mu určitě kmín teda. Tak pojď. Tady je nějaký útok. Pojď ještě. A hotovo? Jo, je to tak. Willing to talk now? Only now can I. Such is the curse. Makes me bite, scratch, mangle, till I drop. You've got time before the blood's gone from me, and I return. Listen, carefully. Undo the curse. Free me. Finally, I will reward you. Looking for a man named Craven. Apparently came here to kill you. Seems it didn't work out. Those who come rarely introduce themselves. What did he look like? No idea. Then I cannot help you. I've shredded many. So, no joy in being a werewolf? Nay. It's the worst. Not the garden to which I'm bound, even. But the hunger. Anything I devour turns to ash. Ash I cannot eat. I cannot drink. Yet I bloody live and roam and prowl. The hunger is terrible. I bite my own flesh, but the smallest morsel burns my throat like
boiling tar. Everlasting hunger. Classic as curses go. Goes to explain why all those corpses went untouched. Help, or I'll return to shred you, rip you limb from limb. See what I can do. See and do, or I shall return. Počkej, máme něco, co mu můžeme dát? My musíme bez tak něco udělat. Nothing! Is this a mockery? Podle mě nemáme věc, kterou mu můžeme dát. I catch you again. Tak musí nějakou věc. I'll have reason to laugh. Farewell. See you soon. Dobrý, takže on zmizel. Ale teď mi teda někdo vysvětlete. Jak? Počkej, já vezmu louč. Co? My si možná budeme muset o tom Morkvargovi něco přečíst. Hele, to maso. Vlastním masem ho nakrmit, maybe. On se objeví, my ho porazíme. Pak to bude. Přečíst. Tady jako nic není, ale je to jasný, protože my jsme z něj prostě něco získali. A podle mě ho tím máme nakrmit. A pak to bude. Tady si pustíme cestu dál. To znamená, že budeme muset hnout s tímhle. The floodgates open, but nothing's happening. Ty vole, co je? Rozkoumej další části zahrady. Ale teď počkej. My koukáme na tohle. The floodgates open, but nothing's happening. Má to nějak něco společného s tím. Co tady? No, se furt otevírá jenom tohle, anebo to druhé. Tak počkej. Teď je otázkou, jako co teď. Tady přes tohle nemůžeme, protože tam je jenom vodopád. My se potřebujeme dostat. Teda, jestli tomu rozumím, protože přes tohle nemůžeme. Tak já musím otevřít tady to stavidlo, abych mohl vyplavat ven. A pak řešit dál. The floodgates open, but nothing's happening. Ty vole, to bych chtěl dlužnej za tohle. Dobrý, OK. A teď teda dolů. To bylo dobrý. Tady to nás dostane ven. A předpokládám, že on se tady někde bude zajebkal. To je úplně jasný.
Mám dobito? Počkej, vezmeme klíč. Pro jistotu. Kdyby náhodou. Mě chtěl natrhnout ryťu. Tady jsou nějaký hopky, tady jsem je viděl, už jsem je sebral. Zapálíme si po cestě. Tady už se začíná stmívat. On taky nevydrží ten štít pořád, koukám. Tady to musíme oblést, takhle. Promluvíme si, určitě si teď promluvíme s Jen. Ona nám k tomu něco řekne. Maybe. A ta Jen by měla být tady. Jo. Well, what is it? Pokecáme, uvidíme, co zjistíme. Let me think. That it's dreadfully overgrown. Had its history in mind. They say Freya herself planted it. When the world was young, the goddess strode across Skellige, sowing seeds among the rocks. But Urboros the snake bit a hole in her basket. All her seeds poured from it and landed here. Thus, this garden is bounteous while the rest of Skellige is barren. You believe that? Is that a serious question? Of course not. Favorable microclimate for plant life. End of story. To transform into a werewolf. It's a dog's life, huh? Well, there's not a youth out there who doesn't have a wolf in his belly. Then the curse confined him to this garden? Couldn't really cut his wolf loose. No question he was top dog here. Just wolfing things down, or not. Geralt, that's enough. Dobře si notovali teď. Still had a few good ones at the tip of my tongue. I'm sure you did. We'll say you won. Dobrý, počkej, takže tohle to máme teda jako rozseknout sami. Be careful. Zamčeno, do prdele, co to? Neříkej mi, ty druhý dveře budou taky zamčený. Ano, je to přesně tak kyselé, jak se to zdá. A tohle to teda v tom případě otevřeme, až eventuálně zprasíme Morkvarga. Nebo, počkej. Není tady někde nějaký zadní vstup? Ne. Ale jsou tady stopy, počkej, my jsme po těch stopách šli tudy. Tady je něco významnějšího, co je tohle? Something down there. Can't see a thing. Nějak napadá, počkej, mě možná, když půjdeme tudy. These prints should lead me to Craven. Or his body. Nenašli jsme tam náhodou nějaký klíč. Claw marks. Craven slammed the door in Morkvarg's face. Přemýšlím, jestli se tam máme vrátit jako znova. Maybe. Tady to prověřit nemůžeme, tady je nějaký bordel. A cílu, ok. A ten Morkvarg už tady je zase, hele. A co když ho zprasíme a nakrmíme ho tím masem? To by teoreticky jako mohlo být. Je tady už? Jo.
interakce. Here we are again. You can end this. Or release me. Nakrmit. Have a bite of this. Ought to lift the curse. Better be true, or I'll rip you, shred you. Uvidíme, co to udělá. What did you do? That was your own flesh. Far as I know, curse doesn't allow for that. Orson, you dragged me, deceiver! Hardly. Wanted me to lift the curse? Well, you're welcome. OK, počkej, tam byla... Rozumím tomu správně, ale... Že tady byla teda v tom případě ještě taky jiná možnost, jak ho osvobodit. Co to je tohle? Tohle z toho teda dáme pryč. Přeskočit, skrýt. Vybavit, porovnat. A vyhodit. Počkej, já to nevidím tady. Jo, zahodit Y. OK. Tak zahodíme nějaký blbosti. Máme tohle to vybavení. Teď jsem to vybavil, OK. Tady vyházím. Kvarčík je teda v tom případě hotový. Otázkou je, to je on se docela vstekal. Jak jsme tu situaci ještě mohli vyřešit? To se dozvíme. Vyzvedni si odměnu u zadavatele zakázky, ale zase počkej teď. Mě tak napadá, protože tímhle s tím se jako ukončilo. A jdeme jako pryč, jo. To se mi úplně nepáčí, počkej, to se vrátíme zpátky, načíst hru. Tady bylo automatické uložení, já se na to podívám, protože to je nějaký divný. To je nějaký hrozně krátký. Já jsem mu to maso možná podat neměl, já jsem to měl vyřešit ještě jinak. K tomu se dostaneme, tam bude určitě jinačí, jakoby pokračování toho příběhu. To bychom neměli takhle utnout, blbě. Ideal friend. Patient, doesn't mouth off. Ale to maso máme, tady je něco napsané, tak to přečteme. Tady nic ale o tomhle tom není. Když se podíváme do bestiáře. Bestiář, kde pak to je? Encyklopedie. Je tady něco jako morkvak? Jsou šelmy, zlobřovití upíři, čerti vřešťán. Morvů, to je něco jiného. Ježibaby, duchlesa, doplaři, co jo, to jsou ty, co se mění. Relikty, ďábel u studny, polednice, kajícník, jo, to je tenhle. Přeludy, vlkodlaci, pozor. A ono je jich tady víc. Ale to bude asi vlkodlak. Co s ním? Někdy tady píšou vlkodlaci se učiní v noci, obzvláště u příúplňků.
Otázkou je, kolik z něho máme vyklepat, ale jako simple ho zabít si myslím, že ne. Tam to bude chtít trošku líp. Ale co je tady? Draft from below. A cave. Promluv si o kletbě s Einarem. Kdo je Einar? Najdi cestu do zatopené jeskyně pod Morkvargovým doupětem. Ty vole, vidíte? Ještě jsem to savenul, protože ono jenom ho zabít to není uspokojící, jako... No, je to možný. Podíváme se na tu cestu, počkej. Ta cesta do té zatopené jeskyně. Teoreticky, jestli to není tudy. Tady... Nekecej. Ty vole, je to tak? Hoši. A Ty kráso, ještě jsme to normálně savili, protože tam jsme se jinak vojebali o krásný kus příběhu. Tam bude ještě rozuzlení dobrý s tím Morkvargem. Tady něco je. Jednak je tady... pozor. Jezdecké boty nákres. A rukopis kosatka. OK, co je tohle? Klíč od visacího zámku. Yummy. To je přesně to, co na tom úplně miluju na tom Witcherovi. Jo, a to je dobře, že si ho nepamatuju. Páč, si to znova užiju. Hoši, jdeme na to. Takový ten Witcher je takovej svátečný. Hele, ale teď je otázkou, kdo je Einar? Einar. Teď tady vylezeme ven. Enem to žere. Počkej, já se musím podívat, kdo je Einar. Úkoly. Promluv si o kletbě s Einarem. No počkej, tak ten Einar musí být v té zahradě. Jdeme na to, ty máte mazec. Teď otevřem tyhle dveře, je to tak? The floodgates open, but nothing's happening. Díky. Děkuju pěkně. Dáš mi nějaké 2 řízky? Tak si ulovím sám, no. Takže teď se otevřela cesta pryč. Jestli Einar nebude někdo... Jako... Počkej. Proč mě to táhne pryč? Ten Einar je tady. Kousek od nás. To vezmu s krátkou. Až na vrcholky hor. Vezmu zbojníci, jo. Kluci. Teď dělají ty smrajníci. Ale tady na tu stezku. Ty vole.
Kam mě to až táhne k tomu Einarovi? Tak to je tady někde, v té vesnici. Tady je Einar. To je on? Jo. You're you dimwit! Drop one more and I'll keelhaul you! Got a minute? Prepare my boat, can't you see? Nilfgaardian dogs were the hunter's son. Got bigger game in mind. Morkvarg. Ah, so them's your apples. All right, ask away. In praise of Freya. You were there when Morkvarg raided the garden. Heard you alone survived. True. I managed to flee. Great Mother was looking out for me that day. But she didn't give a lick about the priestesses. Apparently. Morkvarg had them bound, then slit their throats like horses for the sacrifice. And he laughed. Understand? He laughed. But Archpriestess Ulver cursed him with her dying breath. You are beastly now, remain so forevermore. Ah, saintly woman. What happened to Morkvarg? Hard to believe, but fur rose through his skin, and his mug stretched forth into a muzzle like a dog's or a wolf's. He howled, long and grieving, then lunged at his men. They tried to run, but he was fast as lightning. As he killed them, clamped his jaws round their throats, they turned to ash, just like that. Ash that seeped from twixt his fangs. Not good. Curse must be complex, multi-leveled. Such is the Great Mother's power. Didn't help the priestesses. Why not? How could I? Alone against a dozen raiders that... Why are you staring? Just wondering. You people, obsessed with honor, courage, and so on. But you just cut and run? Strange. I ain't proud of it. Since that day, I've been seeking a worthy death at sea. Seems the goddess, she's not seen fit to summon me. Yet. No tak jako, co si budeme povědat, že jo? Kdo by se neujebal a neutek, že jo? Asi každý by vzal nohy na ramena. Otevři dveře domů kapituly. Klíč máme. Takže jdeme na to hodit oko. Po cestě pozbíráme nějaký dobroty. Si říkám, máme u sebe zvíře? Je tady! Tak poběž. Poběž ty náš oříku. Ale jsem teda zvědavej, because po světě internetovým se šíří nějaký zvěsti o tom, že by se snad mělo pracovat na nějakém novém Witcherovi. Předpokládám, že k tomu Witcherovi se dostaneme tak nějak, až budeme před důchodem. Ale mohlo by to být hustý. Ale vemte si, teď jenom jako takové jako lehké pousmání nad tím, jaká je situace. Tady toho Witchera dávají dokupy už 8 let. A furt jako to není jako úplně 100%. Je to jako velice, velice zábavná gamesa, o tom žádná, to jako ani slovo bokem. Ale furt tam občas nějaká dobrota visí. Hele, teď když skočíme dovnitř, to je easy. Půjdeme k tomu domu. Otevřeme dům a zjistíme, co a jak. Teď je otázka, to je on? Ne, to není on. Tak tady ten. Morkvarg doesn't give up easily. Morkvarg doesn't give up easily. No počkej, ale ten barák. Počkej, tady to jsou dveře teda jinak. Já si tady dovolím. Počkej, zamčeno, tady. Když si stoupneme příhodně. Odemčeno. To je ono.
Tady je přístup dolů. A teď je otázkou, můžeme dolů, anebo ne? To je to zase díra jak do prdele. Já tam zase propadnu a budu koženej. Počkej, prozkoumáme, co je tady. No jasný, my se dostáváme tady za to stavidlo. A vstup teda teoreticky do té chajdy by mohl být. A není, OK. Very interesting. Děláme si, co je tady. Jde to tady otevřít. Yes! OK, přístupová cesta teda otevřená. Symbol of Freya. Tady je to teda dobrý, ty vole. Počkej, tady je nějaká packa a ta jako nevypadá úplně. On zjistí, jestli ukousal bez tak vlastní hňáců. It grew back. It always grows back. Starting to envy you. Wish to hear a story? Yes. If I have to. Mě by zajímalo, co se stalo. Warriors came. They knew they could not kill me, so they laid a trap, chained me down, locked me in here. Know what I did? I bit my leg off to free myself. Every bite brought pain, and howling, I vomited blood. Biting off your own limbs hurts. Who would have thunk? You don't understand. This was more. My mouth burned like swallowing fire, as if all inside me was torn. Felt I would die, but I did it, and then I shredded them, dashed them to bits, made tiny crumbs of those Zase ode mě dostane čočku, klasicky. Your story have a point. We're just doing some chest pounding. The moral is you cannot kill me, cannot stop me. I'll not be bound. Break any fetters. The curse. Free me, or I'll return to get you again. Dobrý, takže tady bude rychlá promluva. OK, tak jedna věc je. Here we are again. You can end this. Ale teď je otázkou, tím masem to nevyřešíme. Mentioned a reward of some kind. Looted, raided, drunk most away, but all but one. True treasure hid away. Yours. Just help me.
Tiresome conversation. Not interested. What will you do? What a witcher ought to. No dobrý. A teď teda... Tady ještě něco je dál. Untouched. No sign of feeding. Morkvarg doesn't devour his victims. Strange. Počkej, otevři dveře domu kapituly. V tom případě, počkej, my si navolíme ten úkol, ty dveře kapituly. A to je někde tady. A tam něco může být. Tady něco musí být. Musí být nějaký východisko. A ještě je tady dolní cesta. Počkej, dveře domu kapituly. To znamená za těma dveřmi. Craven slammed the door in Morkvarg's face. Když... Jak my se ale dostaneme? Bez tak se tam dostaneme tím spotkem, tyjo. Tady je voda. Roots. So I'm ready. Hey, can you hear me? Geralt, you scared me. Sorry, didn't mean to. Jo. I hope not. Let me know once you find Craven. Tady se podle mě dostaneme někam do těch, jako do toho domu, si myslím. Počkej, na chvilinku si dáchnem, because dochází nám věci, vlašťovka. Tam stačí si dáchnout jenom chvilinku a doplní se vám ingredience. Jo. Klíč od Freyny. No signs of violence. Must have died of hunger a while ago. Must have hid here when Morkvarg raided the garden. A key could come in handy. No. Teď máme teda klíč. Pomocí páky otevři stavidla, ať se dostaneš dál. Teď mi teda řekni. To je něco novýho. Craven's blood. Počkej, tu Freyni zahradu můžeme teď otevřít. Počkej, od čeho máme ten klíč? Však teď už by to mělo jít otevřít. Já pozbírám tady dobroty. Tady to bude na takový jako, řekněme, delší bádání. Kolik tady může být vstup? Tamhle nahoře ještě něco. Storm, damn it. Počkej, když dáme úkoly, dáme si pomocí páky otevři stavidla. A to je tady. Takže my si musíme pohrát ještě s tou pákou. The floodgates open, but nothing's happening. Tady to si jelo dolů. Ty vole, teď to něco udělalo. Jako je teď najednou se otevřelo tady to stavidlo. Ale my už jsme tady byli. Vezmeme vlašťovku, ať funguje. Co jsme tady zapomněli? Tady to máme otevřený. Morkvarg broke through this door. Must have smelled something beyond it. Tady jsou asi jaký vlkodlačí masa. Ale počkej, já mám pocit, že my jsme byli v nějakém místě, kde byly zamčené dveře. Kde pak to mohlo být? Jsem na to úplně zapomněl, mi to úplně vypadlo.
Nebyli jsme někde... Počkej, kde jsme to mohli být? Morkvarg doesn't give up easily. Tady to nejde otevřít. Já se zkusím zeptat je. Jde si s ní promluvit? Nejde. Ale v jakém baráku jsme to byli? Je zbavil se pomocí zaklínačských smyslů. Craven's blood. Počkej. Craven's blood. Dobrý, jdeme dobře. Tady. Tady ne. Podle mě musí být tady. OK. Myslím, že máme vítěze. Craven's blood. O to bude asi on. To bude asi tady ten chlapec. Damn. Dead. Has been for a while. Yen, found him. And? And I've seen rot fiends in better condition than this. Shit. Fine, scrape together what you can and haul the bits up here. Yen, there's no point. There's no point in discussing this through a grate. We'll talk when you get here, all right? That's Yen. Charming as ever. Je to tak. Come on, Veškerou someone práci wants to za ní meet člověk you. odjebká. Putrefaction set in. But the vocal cords are intact. Ne, oni We ho might still get something out probuděj! of him. Já už si to pamatuju. Doesn't look like the talkative type. Anyone Oni can be probudějí made tu to mrtvolu. talk, even a corpse. One must simply know how. Black Thought magic. necromancy was strictly forbidden. So is premarital sex. But I'm not about to be bothered by such foolishness. Potřebuješ na to kouzlo nějaké přísady a teď budeme ty po všem hledat nějaký, po všech čertech nějaký přísady. The blood of a newborn, a virgin's tongue, and the eye of a newt. Mind trying again without the sarcasm? I don't need a thing. I'm a sorceress, not a village herbalist. All I need is energy. A great deal of energy. We're very lucky this place is saturated with magic. It's also considered sacred. Priestesses will be furious if you use the garden's power to revive a corpse. All the more reason to get it over with before they realize what's happening. Pojďme do toho. Let's get to work. Selene, Selene, Dufresne! Selene, Selene, Davidar! To je hrozně nenápadný. Najednou se všechno zatemní, víš co? Are you Craven of Lofferton? No, I have a name. I am Skull. You died in battle.
You've recovered. Geralt, this is not the time to cheer up a corpse. A young woman, ashen hair, green eyes. What happened to her? She's wise. They cursed me. I don't care about that. What happened to her? What was she doing here? Speak! No. Speak! Speak! She fell almost drowned. Oh. Help me. Help us both. Ciri. Zirael. Can you hear me? I can. I must leave you now. We will meet beneath drowned dead rock. Can you remember? Repeat it. Drowned. Dead rock. You're awake. And I thought you'd... Where am I? And who are you? It's all right. You're on Hindersfjall, village of Lofoten. They call me Skjal. But how'd I... What? We fished you out of the sea. Me and that friend of yours. Help me stand. I don't think you should... Less talk, more giving me a hand. Ah, that's me brother for you. Out of sight for a second, and he's already put his paws on a girl. Astrid, you're as dim as dishwater. You know perfectly well I'm helping her up. It's a shame, I know, but I've got to interrupt your courtship. Come, we're off to the sauna. Where? Why's your mouth agape like you're noodling for an eel? The sauna. My si zahrajeme za Ciri. Jinak vítejte na streamu You was Šicí. blue as a whale when we brought you in here. Your blood needs thawing. I'm sorry, but I must get to Drowned Dead Rock as fast as possible. Shan't force you to stay. But the rocks are ways off and you can barely walk. You best take a horse. True. Skjal can prepare a horse for you. You'll have to wait a spell, but even so, you'll get there faster than on foot. Fine, that'll do. Thank you both very much. Pish-posh, there's no need. Now come, we gotta sweat the sick out of you. Where are my clothes? I've taken them already. Come on. That man in the mask, he's from afar, isn't he? Oh yes, from very far Ty, away. konečně jaký hrajeme za někoho jiného než za Witchera. Nosy. Surprised? Been sitting in this fish puddle me whole life. I'd love to travel like you. Ale taky pěkně Like dojebkaná. No, you wouldn't like that. Trust me. Jak to má hezky obvázaný, má to obvázaný jak to, jak fakt nějaký jako... Jak tričko, s jedním ramenem. Tam se jde do té sauny. Stejně by mě zajímalo, jak zjistili lidi kdysi. Jako, že sauna dělá něco dobrýho.
Teoreticky se napařovali, když měli plný rypáky rýmy. Podívejte, tady jdeme do lázní, kde načerpáme mocnou sílu. Počkej, máme se jako převlíct. OK. Máme po 10. hodině. Svléknout se. Zabalit se do sušky, jít do sauny. Jít do sauny si. Ale měla sundat hadry, ne? Co to má za nasíračky? Počkej, ale ona teda nesundá ty obvazy, OK. Let's go. I'm getting goose pimples. A sauna, tady je kadibouda. Teď si bude užívat pohodičku. Ach, Mom, you always worry. Everything's fine, ain't it? Yes, it's fine. Good. That's good. What's on your thigh, child? That a bruise? This? No, it's a tattoo. So it is. A red rose. It mean anything? It's a souvenir of someone special who's dead now. I picture it already. You were promised to a handsome lad. He gave you a red rose before sailing off, but the cruel sea swallowed him. Close. Child. Those bards have stuffed your head with their foolish romances. A ty izby vypadají zajímavě, co? Takový divný. Vlastně jako od meče. Nahlášený, jo, výborně. We appreciate it. Say, back home, have you got saunas too? You know, I don't really have a home. I'm a traveler. Oh, that's right. Where was your ship headed? Ship? We fished you out of the sea. We thought you were in a shipwreck. Teď je otázkou. Tady asi odpovědi nebudou nějak hrát roli, takže... No, that's not right. I wasn't in a shipwreck. So, what brings you to our shores? I'm here looking for someone. Not your betrothed, I hope. Why? It'd break Skjal's heart. He's head over heels for you, girl. Sat at your bedside all the day, staring like he was painted by a master. Astrid, I asked you not to tell her. Oops. Well, now the milk's spilt. Do you fancy Skjal? Sorry, kluci, já si tady tahám ještě nějaký vánoční obrůdky. Prdele. Tak počkej, není k zahození, vypadá dobře, popravdě řečeno se spíš na ženské. Well, máte ale možnost volby, to je dobré vědět. Labužník Jakub, čau. Připravili se na GTA 6 od kamaráda, jak to si ještě tak 2 roky počkej, ty vole. Listen, si myslím. It's lovely sitting here with you, but I really must go now. I understand. Who'd want to stay in this hole? We're all related 3 times over and the air stinks of fish. I can't see how you're related to anyone here. No one in Lofoten groans and bitches quite like you do. Sit down and be quiet. Child, Skjal's certain to have readied the horses by now. But before you go, you ought to take a quick jump in the water. To víš, že ho skočí do vody, tyhle, to bych dostal infarkt jak hovadov. Jdeme na to, pojď, stejně už to nenaženeš ten čas. Why not? Head through the door and you'll see the deer. Be careful, it's slippery. Thank you once more. Dobrá. And once more, there's no need. God's bless your journey. Takže počkej, teď máme jít do vody, jo? A voda je tady hned za rohem, ne? Ne, počkej, to je ta pára. Takže voda bude tady. A tam si máme jako jumpnout? No tak jo. Tak otočili jsme tohle. Hele, ale jako posezení by tady mohlo být dobrý. Dokážete si představit mít tady fakt saunu?
klidně i takovouhle jako nějak ovoněnou, protože to jsou nějaký uhlíky. Asi bychom smrděli, tyjo, jak svině. A tady si dá takhle pohodičku, nevím, ten skok do vody, myslím, že by asi nebyl úplně dobrý. Sorry. Málem jsme ji vytlačili. Co tady? Napít se. Stará myslivecká. Počkej, takže ona teď tady pohltila tu mysliveckou. A počkej, a teď teda ven se dostaneme přes tohle. Kudy jsme sem vyšli? Tady tudy. Ty zamčené. Zajdi za Skjalem do stájí. A jak to asi mám udělat, když je to tady zavřený, ty? Tady něco není, něco tajemného. Tady není. Tamhle přes tohle určitě ne. Tak my musíme přes ten vnitřek. A jo, počkej, my se nejdřív musíme převlíct, že jo? My tam nemůžeme lítat do holoprodelác. My musíme jít přes tohle, použít, teď mě to došlo, OK. Zabalit se do osušky. Co, obliknout se a odejít. Obliknout se a odejít. Se dá. Jako nová. Vylezt ven. Skočit si za panem Piskoříkem. My tady máme bod cestování, jo. To je very interesting. Ty krása, když si představím tam chlastat ty jejich nesmysly, co kdysi tady jako dělali, to musí být masakr. You're here. The horses are ready. As am I. Shall we ride? Listen, I hope my sister, she didn't talk any nonsense to you, did she? Je to tak, normálně tě pohřbila kamaráde. No. Except to mention that you fancy me. What? But I asked her. Besides, it's not. Of course, you are very. But you know what? Let's ride. You're in a hurry, and it'll be dark soon. I'm not in that much of a hurry. Najednou. Dostal hudlaná. Your first kiss, wasn't it? Of course it weren't. Já, ty smradlavče, nekece. Aye, me first. We don't have much time, but it's enough for you to learn a few things. Run for your lives! You stay here. I'll go and. I can look after myself. Nebyl to divoký hon, protože všude okolo padají ty parády, jak když sněží. Místo vrznutí frajer zmrznul. To je skoro stejný. Vrznul, zmrznul, no akorát jiná varianta. Ale válečník divokýho honu jak prdeli. Bez divokýho honu ten to spráskáme. Staň v pídu. Mě by zajímalo, odkud se naučila takovejhle nesmysl. Jakože takhle prostě unikat a tohle. Musí dostat pořádnej mazec, pojď. Kde jsou další?
Blbečku jeden, co tady na mnou stojí. A oni jsou docela jako odolní, no, hoši. Tady se furt berou tyhle zmrdi. Nestíháš, co? Blbečku. Jak to tady vypadá? A přitom to je 14, to není žádný level jako. Ty vole, ono jich tady je. Jej, musíme slejnout, ty vole. Tak posrali úplně. Ale to je docela přemýšlím jako. Tuto akci nelze provést. Proč je tady furt tolik do prdele? Hey guys, it's too much. Ty vole, on mě sejmul, počkej, that's not good. Prdele. I messed it up, sorry guys. Budu se trošku víc přemýšlet nad tím. Jak na ně, ono je jich jako relativně docela dost. Ideálně by bylo ze začátku hlavně od těch psů se nenechat jako zprasit. To bude základ. Dobrý, tohle v pohodě. Ale tyhle její reflexy jsou naprosto cool.
Tak jiným dej. Ale zatím to vypadá no damage. Zatím je to no damage. Tak, teď to damage, OK. Zmrdi. Pojď. Docela smrdlavci trvají, co? Hotovo. Tak pojď. Počkej, teď mě nasedí na kone a teď ke skále utopenců. OK, tak počkej. Ale teď je otázkou, tam stejně to je příběh, takže ona musí utéct. Já se tam s nima zbytečně crcám. The Wild Hunt. Ragnarok. The world's end. No, not yet. But I must go. They're here for me. Get on the horse. I'll show you the way to the rock. You should stay. See to Astrid, your mum. Afterwards. Once I'm sure you'll make it. Let's go. Watch out! Ride, silly! Don't look back! Makej! Makej, silly! Faster, they're catching up! Musím obnovit výdrž koně, on ten jako koňák úplně nezvládá. Mě by zajímalo, jak ten týpek skončí. Já už to vůbec nepamatuju. To je ten mate. A už je v prdeli. Tenhle ten týpek
byl na tom hradě z toho, ne? Toho... Co to bylo? Nějaký rychtář, nebo kdo tam byl? What became of that creature? Where is he? Stop! What? Saw him at Stonas, but he sold him. To whom? Don't know. Begone. Tell them. Clear my name. Begone, I say. To bylo možná trošku delší nezamýšleva, bych řekl. Yen, are you all right? I'm fine now. The spell. Imagine putting wriggling cockroaches in your mouth, or swimming in manure. That's more or less how it felt. Okay, počkej. What happened to the garden? It died. Like I said, the spell. It requires a great. Tyhle to taky kam přijde to do mrda. Všechno. Didn't consider it worth mentioning? No. I knew you'd protest. Your sense of decency is charming, but it does get in the way sometimes. Yen, let's get out of here. Now. You needn't ask me twice. The garden! Our garden! How could you? We helped! And you! Inconceivable! Now. Don't you dare try to calm me! We've every right to be furious! Furious! And you will pay for this. We had no choice. We'd never have learned what happened to her. Do you really think you're justified? That your hunt for a foreign woman gives you the right to destroy our garden? I'm sure it doesn't in your eyes. I shall make sure all Skellige hears what you did here. Wait. I did this. I alone. Geralt tried to stop me. I refused to listen. I might have known. They warned me about you. Sorceresses. None shall open their door to you. None shall feed your hunger, and none shall tend to your wounds. No, já si myslím, že to asi není pozvánka na další návštěvu. Yen, you didn't have to do that. But I wanted to. I'd rather not talk about it. We must focus on what Skal told us. Didn't learn much, though we can be sure Ciri's not in Skellige anymore. Not in Velen either. Leaves Novigrad, world's biggest city. No one said it would be easy. Better to have some idea where to look than none. Makes me wonder what she's gotten herself into. Can't even begin to imagine. But we will pull her out of it. Safe and sound. That I promise you. Já si myslím, že možná tímhle s tím máme hotový Skellige, ale nebudu ještě vyvolávat výhru, protože máme nějaký vedlejší úkoly. I saw something or someone who looked just like that. Where? In Velen, at a castle until recently ruled by a self-proclaimed baron, now controlled by his right-hand man, Sergeant Ardle. You must go and get the creature. I don't know, buy him, kidnap him. Seems early to me.
What would I do with him? Cart him around while I searched for Ciri and hunted monsters? He's safe where he is, with the Baron. At least I think so. I'll get him once I know why Ciri went to Novigrad, what she did there. Still a chance I might find her there. Right. Ten baron, ten se nám moc nepovedl. Ten, myslím, že chudák to nějak zatáhl. Ne, houby, ten to nezatáhl. My jsme vlastně ten postup udělali dobře. Nazdar, Fenkyle, vítej. Pozdě, ale přece. There's one thing. It's important. What's that? Let's meet in Larvik, at the Warriors' Hall. We'll speak there. Takže počkej, teď tedy potřebuju trochu času, nejdřív si něco musím postarat. Podíváme se, jestli tam máme úkoly. Sorry, need to take care of something. Well, if you must, you must. I shall wait for you in Larvik for a time. If you don't make it, we'll meet in Vizima. I must search the palace library. Perhaps I'll find something about this ugly creature Skjal saw. Something to tell us who or what it is. See you, Yen. Take care of yourself. Wait. This matter in Larvik. It really is important to me. I'd appreciate it if you didn't tarry. Dobrý, dobrý. Mrkneme, jestli nemáme nějaký úkoly a odjebkáme se do toho Larviku, nebo jak se to jmenuje. Úkoly. No, ty vole. To je ten Larvik, cvičení alchymie, Gwent, ne, v roušče vlčím. My jsme ještě nevyřešili toho vlkodlaka, ty. Jak bych vyřešil toho vlkodlaka? Teď Fenkyle, říkej. My jsme se zamčenou. Jak se zbavíme toho vlkodlaka? Když mu dáme maso. Počkej, my máme u sebe nějaký klíč. Úkolovej. Klíč od krece. Ale my jsme našli klíč od Freyny zahrady. No právě, já mu chci pomoct. Já ho nechci jen tak jako killnout a vysrat se na to. Já chci, aby nám předal ten poklad. Proč mi tam skočilo tolik úkolů, sakra? Jo, dobrý, to je tohle. Tak budeme pokračovat v roušče vlčím. Ale... My jsme ho nezabili. On se objeví, vždycky, když ho zabijeme, tak on přežije. To jsme jenom ukončili ten rozhovor. Ale jako regulérně jsme ho ještě nesprasili, že jo? A tam nebyla možnost, že chci poklad. Ne. Otevři dveře domu kapituly, ty vole. Co to je? To to rozjelo. Dveře kapitula. Co je kapitula? Tady to. A kde ta kapitula je? Nahoře. Takže tady. A tohle je ta kapitula. Je to tak. To je přesně ono. A jak já se tady mám dostat jako do Počkej. Počkej. Však tam musí být hned tady. Vedle tohohle. Tady přes tenhle bordel. Nahoru. Si vítr máchala. Můžeš zkusit najít jeho starý kumpány, aby ti o něm něco řekli, no? Ty vole, že jeho starý kumpány, mám se najde, že? Tady to je zamčený. Tady nahoru se dostaneme blbě. Ještě něco v té kapitule. Počkej, není to tady?
Tam do té kapituly se bez tak dostaneme, ale horem. Mám takové tušení, hoši. Já bych tady ten úkol jako nerad kvitnul. Do prdele. Ale do té kapituly se dostaneme teda jak? Tady se dostaneme nahoru. Otevřeme tohle. The floodgates open, but nothing's happening. Já si potřebuji otevřít to druhý. A ano, je i řešení, kdy ho zabiješ permanentně a stejně získáš jeho poklad. Do prdele. To je tady mluví hádanka. Jo, víc to bude. Je to tak, vždycky, když zapnu stream, tak příkáš, to je alergie na stream. Tady, když se dostaneme nahoru. Tady přes tohle ne. Vezmeme si ještě cukrovíčko. A ona chce, aby jsme neotáleli, no, ty vole, tak. Tady. To je ono. To je o elfech. Morkvargův deník. Prosím, už jsme u toho. Oh. Ne, to jsou ty jeho podržtašky. Dobrý. A teď teda... Ale já mám pocit, že jsem tady našel klíč od té zahrady. Ale kde? Já mám pocit, že to bylo někde tady. Otázkou je, jestli jsme ho vzali. Tam by měla být zkratka přes tu zahradu, ne? Sakra. Počkej. Kam jsme to přeskočili? Dobrý, jdeme pokecat k tomu jeho kamarádovi. Úkoly. Tyhle, to jsem si úplně nepomohl. Prdě, ale ten blbec hrozně rád si jako surfuje. Dobrý. Zašel bych si teď za tím no, teď jo, jasný. Já bych hrozně rád, ale pan Vichr nechce, víš co? Ten Einer, něco zjistíme od něj. Získáme nějaké indicie. A jdeme na to. Run, Roach. Počkej, nebyl v ní.
Už běží, dobrý, už běží. Ježiši Kriste, teď se na to koukal, jestli zase nějak zbláznil ten rouč. Faster. Občas se mu nechce přes mostek. Je to náladové zvíře, hrozně. To roučisko. A teď je otázkou, tady vlastně ten Morkvark, to je to, že jo? To je jako vedlejší úkol. Bez tak Morkvarka pojebali a nechali ho zaklejt. Greetings. Praise Freya. Liar. What? I swear it on the great mother's tits. Cut the act. Don't buy your piety one bit. You were one of Morkvarg's men. Well, well. Sharp yarn. Didn't see one thing, though. Lads here around me, they're mine. Armed to the teeth to the man. Let me introduce you. No ta teď je otázkou. I'm no knight errant. I'm a witcher. Didn't come here to bring you to justice. Digging up the past? What's that for? Need to know what actually happened in the garden. Gonna lift Morkvarg's curse. Why would you bloody do that? Our son should suffer till Ragnarok. The day after, actually. It's what I do. Used to say the same myself, till Morkvarg gave the order to sail for Hindisfjall. I've raided often and cruelly. Killed women, children, whatever my axe happened to hit. But priestesses, it was too much, even for me. When it was over, Morkvarg was drinking with the rest. I took this out. Wolfang pendant, covered in runes. I got it from my da, who was Godai of our village. Told me that anyone I cut with a fang would suffer a fate worse than death. Spoke true, it seems. Your pop mentioned how to reverse this? Victim needs to get the fang is all. But I'll not give it to you. That whoreson should suffer. Listen, the priestesses, they really long to get their garden back. And as I see it, you owe them, don't you think? All right, take it. No, to but don't come free. Want one thing in return. Won't tell anyone about your past. Give you my word. Not that. If you do, I'll just find you and kill you. Once Morkvarg's human again, you can't let him leave. No matter what. No a teď je otázkou, on teda bude zase člověk. Ale na druhou stranu, že jo, oni ho podělali. Počkej, vezmeme si klepněc, to je klepněc, jo. Co tam mažeš? Chleba? Jo, hodinky. Je to tak, nazdar Sire Lincolne, čau. Zrovna jsem přihlásil update, víš, tak jsem jako trošku řešil update. Už se těšíte na Silvestra, až si dáme Ragnarok? To bude mazec, to bude story. Já už se těším. Tady na... Prej, a za stromem zahni doleva. Jo, jedeme dobře. Hele a dneska, počkejte, já bych to nejradši zaklepal trošku. Ale dneska to neblbne ani jednou. A víte, čím to bylo, podle mě? To teď je info hlavně pro tebe, pro tady Evenkila. Já jsem tam měl nastavený takový ty dvojitý snímky, takový to, aby to zrychlelo jako FPS. A když jsem to vypnul, tak ty snímky jsou stejně dobrý. Ale už to neblbne. A nevím, jak se to teď jmenuje, nějaký DLS 3, něco takového. Dáš si panáka za to, že řekne oh boy? Bože, ty si děláš prdel, to bych byl na začátku hry mrtvej. Nebo hey boy, read it boy.
To bude pecka, ale. Počkej, kam teď? Zbav se vlkodlaka, použij tesák a sejmi z morkvarka kledbu. Nebo najdi jiný způsob, jaký sejmu. Počkej, a teď je otázkou, když dám úkol, použij tesák, kam mě to zavede? Furt za tím morkvargem, je to to. Takže dlouho. Ale já bych ho jako pustil. Nám nic neudělal. Sejmeme kletbu, on nám dá poklad a půjde si to vyřídit s těma zmetkama. Bych to viděl tak. To je spravedlivé, ne? Jsi tady? Je Ignis. Musíme Ignis. A teď mě napadá, použij tesák. On si ho musí nasadit, ok. Here we are again. Tady to jsme slyšeli. Dát mu Einarův tesák. A teď je otázkou, není to kec? No snad ne? Here, put this on. I need no more fangs. Don't be a smartass, just do it. Huh? I'm free. Free! At last! Oh, where's the tavern? I can eat a broiled pig. No, a side of beef. Wash it down with a cask of ale. Then to sea. They forgot me. Ale on zase zabíjel, plenil a tak dále, takže otázkou, no. In Novigrad, everywhere. I'm back. A teď je otázkou. Ať tak nebo tak je to zmetek, no je, no. To ti nedovolím. Ale já bych potřeboval i tu odměnu. To znamená, když dám to ti nedovolím, tak on ho skilluje a vezme si po něm něco. To si myslím, že by bylo asi ono. Sorry, can't let that happen. Then why'd you bloody free me? To kill you, once and for all. Come on! Pečenej, kamarád. Hedvábí a skelecký dlouhý meč. No. Poklad je v prdeli. Ale to nevadí. Ale tohle je hotové a ještě jsme přetížení jako blázen. A nebo neměl jsem dát nejdřív poklad? Co? Mluvte! Nebo pište teda, sorry. Kolik? Vyzvedni si odměnu u zadavatele zakázky. To je jasný. Inventář. Bez tak nám dal hovno. No je to tak. Nejdřív poklad a pak ho rozsekat. Tak počkej. Do prdele. Nevadí, to vyřešíme. Načíst hru. Kolik je? Teoreticky by to mohlo být tohle. Ty vole, já doufám, že to bude ono, oši. Ještě tady existují ty savey. Při nejhorším půjdeme od toho Einara. Já chci ten poklad, bez tak tam bude hovno. 40 florínů nebo něčeho takového. Tyhle, v té čepce je vedro. Yeah. Ale je superová, že? Mám tady takovou vánoční čepičku. Jo, dobře to končilo. Přeskočit.
Fair winds and all, but before you go, my reward? Right. Nearly forgot. Happens often. Too often. Calm yourself. I'm a man of honor. Now listen. You'll go to Novigrad, to the bits. Find the Vulture, the moneylender. Tell him Morkvarg sends his regards, and you'll know me to be a generous man. Farewell then. The sea beckons. Witcher. To pojď. Můžeš. Máme to. Ty vole, my s tím musíme do Novigradu. Ale tohle tam máme hotovo. Yes! Poctivě jsme ho vojebkali, jako on vojebkal nás. Počkej, a vlastně zkratka musí být teda tudy. Počkej, oni jsou obě dvě stavidla jsou zavřený? Ne, nejsou. Ještě tady existuje ten autosave, co? Ty vole, díky bohu za to. Nevím. Vyber si odměnu v zastavárně v Novigradu. Takže nejdřív skočíme na zastavárnu. Nejbližší rozcestník bude asi dole ve městě typu. Ne, tady je. Kolika máme? Jednu, ne? No. Tak, ber to. Já si otevřu svojí. Ty vole, rozcestu. Mandla? Tak hoši, vydržte. Vydržte chvilinku, já se musím otevřít. Každý, jak se tomu říká? Adventní kalendář máte? My máme. A dneska je potřeba otevírat, takže já si jdu jeden otevřít. Vydržte mi chvilinku, já jenom potřebuji najít daný číslo. To je zdravý adventní kalendář, tam nejsou prasárny. Hledám 14. Tady je, mami! Bez tak tam hovno. Otevírám, moši. To není chlastací, ale kdyby to bylo... Věřím, že existuje chlastací. To je... Hafer, to je porič! To je vločková kaše. Podívejte se, takovýhle krásný, oboustranný. Ale a ještě trošku zaflexím, jako ono to není moc flex, jo. Ale pro mě to flex je, jo. Podívejte, co jsem si koupil, hoši. Víte o tom, že já jsem takový plešatec, jo. Já jsem tady, vítejte na plešatém streamu a čumte na to. To mám na paličku. A holí se s tím fakt superově. Je to tak, normálně budu plešatější ještě víc, než to vlastně už víc nejde. Takže počkej, my se máme teď dostavit. My se máme dostavit někam ale jinam. A jak my se tam dostaneme? Mapa světa. A tady je něco. Každopádně jsem se tě chtěl zeptat, jako experta na Nintendo na radu ohledně hry pro synovce a neteř. Jsou rádi, že si zahrají Mario Karty nebo Mario Party s ovládáním na ovladačích, jsou, jak říct, trošku kopita. Ty vole, to je v prdeli, člověče, jestli jsou kopita. Ale jestli mají rádi jako Mario hry. No, ty vole. Počkej, já se jenom podívám, jak se dostaneme na... Jak my se dostaneme na mapu světa ve smyslu, aby jsme se dostali z toho Skellige? Otázkou je, můžeme se teď dostat a cestovat ze Skellige? Asi ne. Počkej, Y, mapa světa, dobrý, máme to, OK. A musíme do Novigradu. Chceš teda doporučit nějakou hru pro tyhle, jo? Já bych jako... Přemýšlím, co tam je, co jsem tam měl. Zastavárna, tyhle, ta zastavárna je tady. Ty vole, kde ta zastavárna je? Teď to tady vůbec neukazuje.
Dobrý, tak se prdneme se sem a dořešíme to. Já bych určitě doporučil Super Mario Odyssey, protože u toho se naučí to ovládat. To jako je jedna věc. A další věc, co mám třeba já, jako Nintendový skvosty. Určitě Super Mario Bros. Wonder. To jako o tom žádno. Pikminy. To je Nintendovka, jako blázen. ARMS. Výborná hra. Jmenuje se to ARMS, jako ruce, nebo jako paže. My jsme přímo u té hospody, děláš si prdel? Nebo přímo u té zastavárny? Počkej, my jsme u rychlého cestování. Ale počkej, já musím přehodit jenom úkoly. Jo, je to kousek, je to zarazeno. Určitě, jestli jsou, jak říkáš, teda jako trošku neskušení s ovládáním joyku, tak vřele doporučuji hru ARMS. Dá se hrát ve dvou, je to zábavný. A jestli mají rádi Mario Karty, tak tohle je takový jako podobný. To ani není podobný styl, ale je to věc, která je na Nintendo jako suprová a ojedinělá. Nenajdou ji nikde jinde. A pak samozřejmě, když mi napíšeš eventuálně na Facebook, profil Robert Jablonický, tak spolu můžeme prodebatit nějaký hry a já ti můžu poslat třeba i nějaký odkaz. Chudý měšťan, to je procházíš Prahou Václavákem ještě. Chudý světský, ale světský vlastně nikde nebyl chudý, takže... Tady je někde něco, tady to musí být, zastavárna. OK. Jak si s tím pokecáme? Kom klousá. Hej, ty s těma trenkama. Prochcanejma. Greetings. What have you got to pull, and how much do you need? What makes you think I need a loan? Tain't a man that don't from time to time. And you don't look nor smell flush with coin. Just so happens I'm doing fine at the moment. Then maybe you'd like a look at what the less fortunate have forfeited. Morkvarg sends his regards. Here. Anyone asks, I don't know him. Never laid eyes on him. Tak kolik? Prachy chci vidět. Meč. Předmět. Jenom meč. A ještě bude blbej, ne? Kož to. Teď to říkám, ty vole. Ale má zase 3 sloty. A je jenom o 13 horší, než mám já. Takže já, když ho dám a naprdnu na něj ty sloty, silnější Moraněnův šance na otrávení. No a jenom tady mám slabší. Šance na otrávení, šance na vrávorání, šance na nasrání si do trenek, útočná síla 2%, to jsou tak hrozně malý procenta, 10 průraznost zbroje, to je samý otrávení, tě. Runový kámen, slabší, ale zase průraznost zbroje. A dáme na ocelovou zbraň dáme něco ještě. Dvě procentní šance, jo. To je šílený. Tak co? Dobrá rada. Nebo si čekal něco přímo? Hele, tak jdeme na rozcestník. A jsme přetížený, výborně. Inventář. Počkej, my mu můžeme něco střelit. Teď to je prodejce. Ale zase, když je to lichvář, tak automaticky bude nastavovat vlví ceny, že jo?
Hello there. Ukaž mi své zboží. Show me what you have in stock. Jo, koukni na to a uvidíš. Tady je něco důležitýho. A teď mu něco střelíme, určitě. Určitě mu střelíme. Tohle. A on docela platí. Tohle. Tady to. Tady to necháme kdyby náhodou. Tady to střelím. Jsme moc těžký. Počkej, a tohle jste... Dořítěstím... Měsíční čepel, jo. Tady to dáme do prdelky. To nemůžeme. Kupec nemá dost peněz? Ty chudáků. Zavřít. Salon. A jsme dobrý. A jdeme pryč od... Kde je můj rozcestník? Jinak taky by bylo ještě dobrý říct, člověče, kolik jim je. Jestli jsou to jako... Asi to budou mladý, ne? Pod 10 let. To je pak samozřejmě, tam by to chtělo nějakou jako jednoduchou hru, ne složitou, zbytečně. A hlavně nenáročnou na jazyk, předpokládám. Tak, mapa světa. A teď teda za Yennefer. Kde seš? Proč to neukázal, když to přiblížím? Tak by to mělo být tady na tom ostrově. Ale neukazuje to vůbec. Tohle je třeba jedna z věcí, které si myslím, že ještě nejsou jako úplně, ale ona chtěla, aby jsme šli do těch Lofot, tak jdeme do Lofot. No, pod 10, jasný, jo. Tak to je logický, tak to oni budou chtít nějakou taškařici. To je nic jako složitýho, zajímat nebude. Přemýšlím, abych si nalil ten džusík a koupil novej. Dáš taky? Chceš taky džusík? Ten vánoční džusík se dokoupí. Linku, já si naleju vánoční džusík. Nějaký ty cukry, ty jo. Sněd jsem 4 kousky. Máme jahůdu. Tyba, ono to nejde otevřít. Dáš si? Je to taková jahůda, ne jahůda, co? Já si tady jenom naleju jahůdu a jdeme na to, Krabicové víno a la Lidl, ne, to je jahodovej Hello. Obyčejná sračka, ale zase je to dobrý. No, s jahodou to nemá nic společného, ale budíš. Naštěstí jsme se vzdali pití koly, fanty, spriteů, všech tady těch věcí, všech slazných nápojů, tak teď, kromě energiťáků, no, to je jedna věc. Člověk si vždycky potřebuje dát nějakou tu energy. Ale zase nepijeme energiťáky typu Crazy Wolf Lidl. A ono to tak vyjde všechno na stejnou. Ale myslíte, že tady Yennefer ještě bude? Aby se na nás nevěpkala. Krabicový víno, ty vole. Fuj. Ale zase na druhou stranu, veď, to pije jenom jako zasvěcená to. Skupina lidí. Co je tohle? Thank you, but I don't want to overstay my welcome. Besides, it's time I went home. They must all think me dead there. Remember us, Fret not. I'm certain they await you. Greetings. What may I help you with this time?
Je docela hodná, co? Na to, jestli mi jim dojebali za hradu. I'll come for my reward. But can you be sure that Morgtharg's gone for good? Guaranteed. To není Jennifer, to je Yennefer. Yennefer. I shall hold you to that, Witcher. You who grant us love, hatred and strength. Získáš koruny, nice. Řekni Priscille, že se dozvěděl o Dudu. Počká, to je něco jiného, to už hrajeme divadlo žije. A my se musíme stavit za tou Yennefer. Hlavní úkoly. Vedlejší úkoly. Poslední přání. Ta je tady hned, dobrý. Jdeme pořešit Yennefer. Yennefer je totiž, kdybys ty neznalý chlapče věděl, čarodějnice tady z Witchera. A je to tady Witcherova sidekick. Podrž Táša. Podrž koně. A dobře to běží, jako teď je to super. To bylo to generování snímků DLSS, něco takového. Tady jsou další úkoly, jo. Ale to budou jako fakt blbosti asi. Já bych šel po hlavní story, jinak, nebo jako Yennefer doděláme, ale jinak se v životě nepřiblížíme DLCčku. A někoho proklela a je nasananá tady v rohu. Always did know how to win friends. I was provoked. Saw it happen. Wanted to talk to me about something? Amos Far Ipsis, a specialist on djinns. Heard of him? I found a tome he'd penned in the Emperor's library. Far Ipsis set off for Skellige one day and was never heard from again. I asked some of the local folk. Some here still remember him. Specialista na džíny? Bude chtít ušít nějaký pořádný kalhotiska? Why are you even interested? Djinns are dangerous sometimes and malicious all the time. I remember, but the advantages outweigh the risks. If I can tame a djinn, I shall gain incredible power, and that could be useful to us one of these days. Nowhere to look for the mage and the djinn? The locals say they last saw Amos's ship off the coast of Hindisfjall. Jo, oni mysleli džiny, ne džíny. Dad will find them then. Mage is probably fish food, and the djinn escaped. Not necessarily, but even if it is so, I'll not give up without seeing some evidence. Will you help me? I've no gold to offer in reward, but I shall be ever so grateful. Ale platí jinak, tak v pohodě. Since you put it that way, fine, I'll help you. Thank you. A boat awaits in the harbor. Come. Ale máme za sebou teprve 2 hodinky, to je krásný, to je krásný. To je. Podívej se, hulí tady, dal si spává startky a už jsi v prdeli, co? Je mi to jasný. Ochutnal můnky. Před 10 lety se prodávali, to byla šmakuláda. Bylo před 15 možná. To byla šmakuláda jenom pro zasvěcené. Lead the way. Just once, you might try to take the initiative. Would you even let me? It would depend on the situation. Je pravda, že to byli proherníci garant. Hej, ona se tady objevila loďka. Budeme na ní, OK. A kdo bude pádlovat? Not too precise as leads go. I'll cast a spell on our boat. We'll know if there are any wrecks on the seafloor below us. All right, let's get to work. Mind if I take the helm? I got a choice. No.
Počkej, takže ona se drží kormidla, takže můžeme nahoru. Jdeme? Getting in or not? Já bych hrozně rád, ale... Moc se jí nechce tý loďce. Už jsme na ní. No počkej, jak co tady máme dělat do prdele? Geralt, how long must I wait? Are you ready to sail? Počkej, možná si máme sednout tady. Jo, takhle, aha. Ona nechtěla pustit kormidlo, ona jako tady kormidlovat, jo. Hej, vole, já jsem se nechal napálit. Witcher je perfektní relax gameplay, nemám rád stream, kde se stále huláká, alebo stréla ve štýl Call of Duty. Já třeba Call of Duty vůbec nehrál, já jsem naposledy pořádný Call of Duty jsme myslím, že zkoušeli na streamu asi 2 roky zpátky. A pak jsem zkoušel něco, když ještě to byla singleplayerovka na PlayStation 2, jo. Já jsem nikdy nebyl jako na hry na vojáčky, takže... And as for your missteps, I don't rightly see why I shouldn't laugh if they're amusing. There's something here, on the bottom. It's too deep here. You can't dive that long. You underestimate me. On the contrary. After all, I asked you for help. I'll cast a spell. It will slow your heart for a time. You can stay submerged longer. Asad I Cryde Rithorn. Ready. Careful down there. Máme vlastní bublánu. Potopit se. A tohle je Tyjo, počkej, oni jsou tady smradlavci, jo. Měli být ale sejmout velice easily. Dobrý, tohle je vyřešený. Tady něco bublá, tady něco žbrblá. A to opravdu enem žbrblá, takže jdeme pryč. How's it going? Yeah, and you know I hate it when you read my mind. Strictly speaking, I'm not reading your mind, but using telepathy. Besides, you've nothing to hide, right? Wouldn't admit it if I did. Not the point. See anything interesting? A shipwreck in the Třeba tady ten side quest vypadá vysloveně hezky, tyjo. Tak dobrá, ale. Myslíš? Už to objednávej. Co to koštuje? Já chci slípu. To je Turkey. Turkey, to je jedno. Já chci Turkey. Dostaneme tady na stream různý čepičky. Budu si je nasazovat a budu nich vypadat jako pij. A občas možná i jako šourek. Snapped masts, busted planks, and a whole swarm of drowners. Probably drawn by the corpses of drowned crew, then made their nest here. There's also a Clan Drummond figurehead. Vrať se nahoru, to není správná loď, jo. Scary Lady, čau, vítej na streamu a samozřejmě krásný sváteční nebo spíš předvánoční večer. Je to tak, máme tady Vánoce. Za chvilku. Zpěta čepice nesedí. Ale variaci čepiček tady máme různou. A budeme mít různou, budu se tady potit. No tak, kdo by se netěšil na Vánočky? Co to je? Jo, to je topivec! A nemá on nějaký pupák moc velký? On tam má několik pytlíků. OK. Má na výběr. Tak počkej. Teď si zasedneme a ona nás posune zase někam dál, jo? Yes. Wherever the leads take us. Hop. To je paráda.
To je fantázie. Say we find the djinn. What'll you do? Ask for a beautiful house, and a palace, and a queen's crown? Are we still talking about the djinn? Have we moved on to a talking fish? Doesn't much matter. Něco dělá takový divný zvuk? What would yours be? You learn in due course. Nevím, tak třeba by skutečně existoval Santa, ten asi nemá radost, že musí stihnout celý svět za jednu noc. Však už bylo spoustu filmů o tom, jak to Santa dělá. Ježíšek máme, teda my máme u nás Ježíška, ale zase je pravda, že Ježíšek je malý prdelatý dítě. To taky moc nekoresponduje. Ale co jsme to viděli naposledy za santovský film? Tam něco takového bylo. Tam bylo doslova vysvětlený, jak to zvládá. Má koudel u prdele. Look around, but be careful. Got something. A Skellige's buckler. Clan Haemai symbols. Donar's clan. Donar was a babe in swaddling clothes when this buckler landed here. Zase nám řekne, že máme špatnou loď. Ty vole, tady toho je těch nákresů a všeho. What do you have? A warhorn, bearing Clan Haemai symbols. Longship belonged to Clan Dimon. Yen. Doubt any of these boats were the mages. These are old sunken longships. Come back then. We must search elsewhere. To pak to je. Haha, potápět ses neměla, mrcho. Now you have smolíček. Jak dlouho už streamuješ celkově? Ty vole, to je dobrá otázka. 3,5 roku typuju, bajvoko. Nějaký pátek to bude. Už jsem starý harcovník. Myslím. Nevím, kdy jsem začal první stream, teď bych se na to musel podívat. Ale tak 3-4 roky, bajvoko. I prefer to observe matters from up here, most definitely. Yeah, like when we were looking for the Golden Dragon and an avalanche swept us off the trail. Me clinging to the remains of a bridge for dear life. You gripping my waist, admiring the view. Remember? The chasm below us was breathtaking. Rustling trees, a lazily flowing stream. I remember. Tak hodně dlouho to není, jo. To je pohodička. Člověk se stále učí novým věcem. A je tolik her. Something strange about those rocks. There's something on the bottom. I'll see what it is. Jakože tady celý tohle to budeme prozkoumat. Rozumím to. Let's go. Takže dolů. See something? Something doesn't do it justice. A huge crater, as if a meteorite landed here. I must see it. Diving in after all? No, I shall cast another spell, to see through your eyes. Now relax. Aisu foltia beidem ein eichte ilivaid. That is no meteorite crater. What is it then? The effect of teleportation. A powerful force cut out a fragment of the seabed, rocks and everything lying within the teleportation zone. Always claimed portals were dangerous. I believe we're on the right track. Look for anything that Aisu foltia beidem ein eichte ilivaid. Ty vole, bacha na to, tady jsou sirény. Co tady máme dobrýho? Ty všechno. Tady něco. Zlomená pečeť. What? Half a seal. That'll do. Come back up. Ha ha ha. A mimo streamy si fitness trenér? Ha, ne. Jenom cvičím.
trénuje celou antickou Spartu a podle něho pak udělali tu hru God of War, jo to víš jo. God of Pleška. I když je pravda, že že Kratos z God of War je taky plešatý, takže když si do té doby, až budeme streamovat God of War Ragnarok, nechám narůst tady bírda, jakože ono to moc nepůjde za těch 14 dní, co to bude, tak bych se mu mohl trošku přiblížit. Only found half. Can you do anything with this? I can use it to locate the other half, to within a dozen yards. And once we find that, we should find the djinn. Exactly. Ready? I'll take us there on the count of 3. Oh, no, not another portal. Stop whining. 1, 2... Je to tak, Witcher hrozně nerad cestuje portálama. 3. Said you were gonna go on 3. I did. Look, we must search the area. Yen, not so fast. Gotta tell me what this is about first. Why do you want this djinn? Můžu koupit fake vousáče, jo. Takovýhle to s těma pejzama. Budete mít takovýhle špůlky, tyjo. Řekni mi to, nebo odejdu. Počkej, já vždycky to víš, džinnová moc má promága nesmírnou cenu. Won't worm your way out of it. Not this time. Tell me the truth or I'll leave. You needn't resort to blackmail. You would have learned eventually. True, but after the fact. I want to know now. How long has this been going on, Geralt? This thing between us. 15, už zase zasahuje na citlivá místa. We repeatedly split up, then return to one another. Something draws us to each other, but I can never be certain if it's a true feeling or merely a bit of mischief by a djinn. So that's it. This is about my last wish? You asked that djinn to bind us together forever. I want to ask this one to take that wish back. Oh. Why would you want to do that? To see what it's like without it. To see if we'll still matter to one another. Or if we'll be like two strangers. Wondered that myself many times. You see, we're just a step away from learning the truth. Come, let's search the ship. To je zajímavý. To je takovej, jakože fairy tale. Ty vole, v té čepici je vedro, teda vám řeknu. Jo. Seems Amos was quite the eccentric, asking the djinn to lift half his ship to a mountaintop. He didn't necessarily. Jakože loď je tady nahoře. This one might have granted his wish and perverted it in doing so. In that case, I'd appreciate it if you didn't wish I'd disappear from your life. I've yet to decide how to word it. We should explore the ship. Interesting. Ty vole, takových věcí. Starý křupály jsou tady. Looks like the impact with the mountain was so powerful it popped the wearer right out of them. Mage must have slept here. Blood. Someone was dragged across the deck. War left this mark when the ship suddenly tipped to one side. Elemental Empires by Giambattista. Je pravda, že spoustu dokumentů tady jako nečtu. Neřekl bych, že bych se nějak jako okrádal o příběh, snad. Doufejme. Yen, think you should see this. What do you have? Yeah. It's Amos. Looks exactly like the etching in the book. Except his head was intact there. If he died while being teleported, Seal might still be on him. Behold. Bravo! Come to the deck. I've an idea. Ty předtím nebyla ta pečeť tak obrovská. Ale jako máte i toho docela dost, to znamená, můžeme loučit. Záhad a záhad.
Hele, a teď jsem se dostal k zajímavé části. Co se koček týče, existuje teorie, která tvrdí, že právě moc stojí za jejich darem vidět i v naprosté tmě. Jiní tvrdí, že tato schopnost je jim napřirozeně vlastní a že moc křižovatek používají k jiným neznámým účelům. Já už vím, že baruška v naprosté tmě vidí pěkný hovno. Je to tak? Ono to funguje podle mě úplně, jak když máte noktovizor. Musíte mít někde aspoň trošku světla. Jinak tam uvidíte podle mě hovno. A ona ve tmě vidí úplně hovno. Prdele. Ty vole. Dobrý, OK, ještě ty vole. Povídám tady o tom, jak kočička vidí ve tmě hovno. A zazděl jsem to, nevadí. Naštěstí se to rychle sejmne. A to je první smrt? Mojí vlastní hloupostí samozřejmě. I am very sorry. Ono se to načte a jdeme na to OK. Takže bacha, hlavně smím zakopnout tady na rožku. Pozbíráme tohle. To je hotový a opatrně nahoru. Když tady byl takovej blbej rožek, čumte na to. Tady to je prostě blbý, jo. Člověk se trošku šmíkne a... Počkej, ještě bychom se mohli podívat, co je tady. Nothing interesting here. Jak na ty interesting? Tady jsou milionové věci. Co je tady? Samý runový kameny. Ale nejhorší je, že nikdy nebo málo kdy získám nějaký runový kámen, který je jako vyšší. Že má vyšší moc, že to není jenom slabý runový kámen a tak dále. Si odřel chlebám, jak sletěli. Tak. A na té palubce nechceš sklouznout. Came Jin, Riff Kaishta Engaio, Kaishta Ep Displair, Gevired League Hassel. A teď se vám objeví Jin. You must weaken him while I draw him into the sphere. Care to trade places? Počkej, jakože na tohodle se dá používat meč. Vole, tady to lítá docela. Hele, a co když na ně použiju OK, dostal jsem to zpátky. Jak prdel, ne? Okay. Jako tomu se ale nedá uhyblat, že jo? Druhá smrt, OK. A ty jsi jaký tým? Yennefer nebo ta druhá? Hele, mně je to asi jedno, ale... Jako co se týče vizuálu? Moje drahá ožila, víš co, teď celou dobu kouká do mobilu, jako, a jakmile se řekne, v jakém týmu jsem, tak najednou dělá jako pozornost, víš co. Klidně vůbec. No jo. Tak. Takže tohodle Geniuska jsem moc nedal. Jak na něj? Já si možná připravím Queen. No to asi moc nepomůže, počkej, tady to přeskáčeme. Queen, ano, odmychat.
Jako, jak se tohle z toho jako nějak výkuje do prdele? Ty vole, co to je? Scarlet Lady chtěla zapsat song, ale bohužel Stream Elements tohle stoply. Nefungující aplikace. Ty vole, jak já ho mám porazit? A já na to přijdu asi, ale ty vole... Okay. Vyskočíme, dobrý, a jdeme na něj. You have a plan. You must weaken him while I draw him into the sphere. Care to trade places? On to vždycky háže všechno proti mně. Děláme. Ty vole, to skurvený sušený ovoce vůbec nefunguje. Měl si skočit dolů pod schody. Jo, to je normální, že dostávám tady čočku. Sakra, když tam je blbý, že jak on se okolo hází tu elektřinu, tak tam se nedá nic. Počkej, a což? Běžte nahoru. Počkej, já udělám jednu věc. A to, že si dáme meditaci chvilinku. Doplníme vlašťovku. Co tady vručí? Rychle nahoru. Proplepneme. Take it you have a plan. You must weaken him while I draw him into the sphere. Care to trade places? Až kozy, co to je? Teď potřeba kulomet. Hlavně proč mám art, když jsem chtěl kvít? Vždycky mi tu kvínku sebere hned.
Kdo by to čekal, co? Do prdele. No právě pod ty schody, když mu přepne a rozsekat ho na kotníky. Přes kotníky, jo, to víš, jo. A on nemá žádný kotníky, ale ty volá. A co je to vůbec za level? Co to hrajeme za level? 15, ne? Normálně přes tu aktualizaci mi ten telefon spadnul o 25%. To je neuvěřitelný. Ne, proč bych to měl nastavovat? 1000 lidí mi ukradlo 1000 mobilů. To mě úplně zbytečný. A já nejsem jako ty, že si nedělám aktualizace. Ale on třeba ze začátku nechce vůbec jako se bránit, hele. Teď dělá, že unavený jsme. Jak na něj, ty jo? On se jmenuje Djinni. Já vezmu kvínku. Jako reálně to sušený ovoce vůbec nedělá nic? Jo, počkej, ono jako nedobíjí vůbec nic, okej? Aktivovat to chtělo. Got you! Your master died before uttering his last wish. I cannot capture you. We can struggle like this for eternity, or I can release you. If you do one thing for me. Do you see the spell that binds us? Only a djinn can remove another djinn's spell. Remove this one and you'll be free! You are free! No. A Geralt bude na ocet. Storm's over. Yes. It's all over. Maybe we should sit. You look a bit dazed. I'm not, but we can sit. Feel any better? I told you, I'm fine. Don't need to play tough for me. That was a hard fight. Maybe not as hard as the last time we tamed a djinn, but still. No comparison, I'm afraid. Half of Rind suffered then. Now I'm merely a bit tired. Thank you for coming, Geralt. I'd have had a much harder time of it on my own. Well, never could say no to you. Perhaps that will change now. Feel anything?
That anything's different? I expected... I don't know what I expected, actually. A bit of vertigo, perhaps. I thought you'd become a stranger to me. That I'd look at you and not feel a thing. But it's not like that at all. Chudáček je nějaký zarudlý. Jin might have cheated us after all. Why? Because I don't feel that anything's changed either. I love you, Yen. And I love you. OK. Porazili Jina, aby se zbavili kouzla, které nakonec není kouzlo. A stále to tam fakt. It can't be all sweetness and light. Strange. Done that so many times. But it felt like our first kiss to me. It was in a way. Besides, once you say I love you, a kiss has to taste differently. What's next? Got any plans? Je to tak. That depends what you mean. We must find Ciri and then defeat the hunt. But I doubt the world will end if we sit here a while. A jako musím říct, že ten Jin byl docela těžký. Sakra, nečekal jsem. My, it's lovely. Think the spirits of Skellige favor us. Jak to říkali v tom slunce se na nebe, kdo to bylo? Čekej. Next time we go on horseback. Jsou výhledy, nebo jaký to bylo? Panoramata, ale to bylo slunce se nové. What now? Well, I'm due to appear in Vizima. Frajerovi se zatím přestalo nějak, tyjo, obnovovat zdraví, furt je nějaký flekatej. Yen, what happened back there? Was very nice. Let's not ruin it by hashing out the details. I'll see you again soon. Take care of yourself. Ty jo, kde jsme teď? Hele, ona má tady vlastně tyhle na ten portál, to jsou nějaký ty zrcadla, nebo jak se tomu říká. My tady vybereme truhlu. Počkej, to si můžeme přemístit do truhly, OK. Nechceme lézt na truhlu. Ale můžeme se podívat, jestli nemůžeme náhodou schopnosti, protože jenom dva dostupný body, jo. Ale sem bychom mohli dát něco, co by se sem hodilo. Je to lepší, než drátem do oka. Podíváme se ještě, počkej. Co tady máme za možnosti? Dalekonosný art? Nasázíme to do toho dalekonosného a necháme ho na pozadí. To je, myslím, že dobrá volba. Jo, hele. Tady už se maká. Hospodský si tady smaží s prasetem. Pojď si, jak to vypadaly hospody předtím. Řekni Priscile, počkej, to je... Teď je otázkou, to je hlavní úkol. To je hlavní úkol v Novigradu. A my máme level 22, to znamená, že jsme o 10 teda. Ale máš volný slot, což je fajné. Počkej, volný slot. Dej mi chvilku. Jo, je tam! Ale co tam můžeme dát? Počkej, takhle.
Takže všechno máme jako tady hozený už. Možná z tohohle ne. Si myslím, že ale jo. Silný hřbet, stávající maximální kapacita zatížení zvyšuje o 60. To je fair. Možná bychom tam mohli dát tohle. Aspoň to. Takže Priscilla, řekni Priscille o Dudu. Počkej, jak jsme na tom? Že zase vypadá jak bezdomovec, skočíme si tamhle k tomu. Ke kadeřníkovi. K Barbrovi. Tehdejší doby. Prosím ostříhat. Pane dvojbraďáku. No. Když děláme tohle. No to je fér. A oholit. Bujná bratka a krátký knírek. Bujná bratka. Slušivé licousy. Dáme bujnou bratku. Ježišimarja. Já se zblázním, tyjo. A to je fér. Tak zatím. Ha, to jsme z něj teď udělali úplně někoho jiného. To je fér, ne? Takovej jako skeličský typ. Vysloveně až. Já jsem tady do něco očutnul, sorry. Můžeme to pohladit? Pojď sem. Teraz ma počúvaj, pojď sem. Ne, necháme to zvíře, OK. Já si poladím barušku později. Tam mi neuteče. A i když má taky uteče. Mrška jedna chlupatá. Má špinavou čochňu. Že jí musím podrtit čočku. Tak počkej, my musíme do jinýho toho. Do Novigradu. Ale tam teda v tom případě my jsme to teď jako vyexpili ve Skellige. To znamená, že ty levely v Novigradu nebo tam, kde teď jsme, budou hrozně jednoduchý. Nemáš doporučení na nějakou hru na Xbox? Kubo, já Xboxovej vůbec nejsem, to tě zklamu. Já tady mám všechno možný, Nintendo, PlayStation, nějakou handheld konzoli, počítač, Apple, ale Xbox je pro mě úplně pasé. Ale co tam bylo dobrýho? Já ani nevím, co má Xbox za jako specialitky, jako vysloveně na tu platformu. Mě vždycky, a teď jako nechci urazit samozřejmě Xboxové nadšence, ale mně prostě Xbox vždycky přišel jako počítač akorát v konzole. Nic jako extra, prostě počítač, konzole, nazdar, ale opilá žena. Madam, tady se nemůžete válet takhle ve 4 odpoledne. Máte být v práci, makat. A nebejt zvalchovaná po pivácích. Se zbraní kovala tady válí se po... Čekej, řekni Dudu. Já už ani nevím, kde je Dudu, ale vím, že jsme tady kdysi někdy skončili. A já jsem potom se vydal s tou hospodou dolů. Počkejte, patříčko pode mnou. To je v mezipatře, OK. Priscilla, OK. Tyhle, tak jestli to byl jediný důvod Forza, no člověče. Jako Forza je dobrá, ale je taky na počítač, že jo? I don't know, jestli to byla dobrý tah. Ale zase je to dobrý v tom, že nemusíš kupovat drahou sestavu na počítač. A zahraješ si jako podobné hry ve stejné kvalitě. In the past, facing trouble, he'd disappear, then reappear on the morrow with someone else. But this time he hasn't returned.
Ale my jsme vlastně kompletně uzavřeli teď Skellige. Už se blížíme tomu DLC. Dandelion. Irina Renard's troop, that's all really. Not certain he was friendly with anyone else. Spent dawn till dusk with the troop, on stage or in the crowd. So he liked going to the mummings? Yes, I'm actually surprised he didn't come to us after it all happened. He certainly could have counted on the Foxen's help. So if these mummers are ready to help... We need only mention Dudu. Irina and company are deeply indebted to him. Maybe we could use a play. Ty vole, no jo. Work a message to Dudu into something. On se zapojí do divadelní hry. Not a bad idea, but I doubt a few lines would suffice. Besides, do you really think Dudu whiles away his days attending mummings he knows by heart? So what do you suggest? We must write an entire new play. From scratch. Something grand. Something that will grab Dudu's attention. So most importantly, it must have a splendid title. It must be the talk of the town. Úžasný název, to bude hovadina. All right. Guess we can start writing the play. Any ideas for the plot? Actually, I was hoping... The key is to convince Dudu that he can rely on you, and that we wish to free Dandelion. The message must be clear, though naturally woven into the play's dramaturgical essence, meaning we need an appropriate dramatic structure. Following along? Yeah, all clear. Now to find the proper expressive form for our content. A gripping, contemporary story, that would be best. Perhaps about the condottieri of Povis. I know. Lorenzo Molla. A tale of a handsome but ruthless bandit, and the Doppler who manages to fool him. But now the Doppler must hide, and can only count on the help of his friend, who's a witcher, who in turn is prepared to do anything to save his daughter. No, better. His beloved. What do you think? Fantazie. Sounds great. Really think so? Lorenzo Molla. Yeah. Or perhaps not. Wait, I've got it! We shall stage a story of the urchin of Erlenwald. Secret lovers, their betrothal, a curse, a cruel queen, bells sounding midnight. But... At which point he reveals his face. He's a monster, there to steal Princess Pavetta. They want him dead, but at that instant a witcher steps in. And everything ends splendidly. So it's settled, yeah? You wish to say something? Nah. We need a good title. Venture to say that's more important than the story itself. I've some ideas. Perhaps you can choose. Gonna consider my opinion this time? Of course. We're partners in this. I'm just in charge. I've two really good ones. The Doppler's Salvation and A Changeling Rescued or The Witcher's Triumph. Which do you prefer? A Changeling Rescued or The Witcher's Triumph. Really emphasizes the message we're trying to get across. Just one problem. No Dopplers in that story. Just a princess and a cursed urchin. Nothing simpler. We need merely swap the Doppler in for the urchin. The message, that's what's important. A witcher arrives and saves the Doppler. Got it? All right. So it's a comedy. I was thinking more along dramatic lines. But if you prefer something lighter... Listen, merely decide and I'll get to work. Ty vole, my máme dokonce zvolit i... Jo, můžeš mít názor, ale no jasný, klasika. Drama. You're right. A drama'd be better. Very well. I must get to work. While you must pick a corner. Sit down, read silently, or just think. All right? Fine, since you don't need help with the writing. Geralt, wait. A rhyme for Witcher? Did Itcher? Ugh, just keep quiet. To dost jako situuje něčí domácnost, jako. Make a small masterpiece of this had I a bit more time, but we're fresh out of that. The hidden message to Dudu. What did you weave in? Hidden message?
You were gonna work something in, like come to the Kingfisher at dawn, or... That wouldn't be in keeping with the tone of the play, not at all. You wrote it to contact Dudu. That was the purpose. Fine. So how do you see this working? I don't know. I was counting on recognizing him by his scar. Or just improvising. Shall we worry about that later? First, you must take the script to Madame Irina. Sure, you know where to dostali z tohohle města. The troupe performs in the butcher's yard of the Já se hrozně těším na to druhý DLCčko, nebo na to první. O víně a krvi, myslím, že se to jmenuje. Nebo počkej, jedna je o víně a krvi a druhá je... No. Srdce z kamene, tak srdce z kamene. To je? On nemůže vylez do spody. Počkej, kudy se vylejzal? Možná tamhle. Yes! Zanes scénář paní Irině. Takže ale počkej, a dobrý, už nám to ukazuje, už jsem se lek, ty krása. Ale dneska za celou dobu streamu, co to jedem, to nevypadlo ani jednou. Běží to suprově. Okay. Where you going? That's a place of culture, not a trough for swine. This where Madame Irina's troupe performs? Yeah, but you can only enter with a ticket. There's no performance now. Mamas are just rehearsing. Process is interesting to observe, though. So, want a ticket? No performance. Said so yourself. You can still get a ticket. What'll it be? Need a ticket? Zloděj. Ale 50 je v pohodě. Here. Just stay out of sight, eh? Awful bashful, these mamas in rehearsal. Takže teď můžeme dovnitř, jo? Já jsem ho probral. Po cestě. Ty vole. Zaklínač. Zabíjet netvory, to je mé poslání. Výhružně. Zaklínač. Možná snad mezi hosty se mrzký netvor skrývá. To slyším poprvé, povaha zlolajná. Tvorem není ten, kdo podobu svou mění. Obřadně. Ježíši můj. By mě zajímalo, jaký to bylo tehda. Madame Irina, can we talk? Všude ten smrad těch neuvitých lidí. Dandelion's told us so much about you. Is he with you? No, but I hope to bring him back soon. Here to talk about Dudu. Let's speak in my quarters at the back of the theatre. We'll be undisturbed there. Každý tam mluví o tom Marigoldovi. Záletníkovi. I want to stage a play, something that'll really draw the crowds. I see. And you hope it'll get Dudu's attention as well, draw him here. So it must be an entirely new play? And who will write it? Priscilla, actually. She's done writing it. Tells the story of a witcher who rescues a Doppler from certain death. Sounds interesting. I'll gladly have a glance. But first we must think about getting the word out and organizing some protection. Ushers. Would you mind tending to these matters? To víš, že ho budeme dělat úplně všechno. Think we need ushers? A play about Dopplers could be controversial, but are ushers absolutely necessary? Can't be sure if you've attended many performances, but Novigrad crowds can be particularly difficult. Rotten apples, tomatoes, eggs, that sort of thing? Axes, butcher's knives, and bricks, actually. All right. Know anyone appropriate? Try the dogs, perhaps. You're bound to find some men willing to do any work for a few crowns. How can I help you spread the word about the premiere? Well, we'd like all the city to hear about it, so we must clearly talk to the Puffins. The Puffins? Street artists. Get them to announce the premiere, and even the muscles on the harbour piling will hear about it. Where'll I find them? They did occupy some rooms in the bits in a To je town. takový pouliční street blesk. I've not seen them in the streets lately. They may very well have hung up their body hose.
See if I can find them and if they'll work for us. Jdeme na to. Thanks for helping. Tady to by měl být really easy quest. See you then. Ale musím říct, že jako vizuálně ta hra je fakt superově udělaná. Tady tudy. Když jsem dobře, nebo tady nějak blůja. Byl tam nějaký měňavec dobliec. Tady jsou nějaký side questy nevěstky. To je hoda? To je podle mě ten cukr. Víte ten cukr, no? Ok. Tady byl docela těžký quest, tady jsme začínali na nějakých blbých levelech, byl tady docela fight. A semlelo se to tady ty kráso, normálně dostal jsem mazec jako blázen. Co to tady za bordel? Odkud ti tím to bordel? Okay. Fist fight. Good fight. I'm in. Some nice footwork there. Challenging me, or is it hell you want to face? A Witcher versus the Beast of Metina. Killer instinct versus primal rage. Klasika, ten dostane strašně. Like to hire you to help out. We're staging a play. Need us to kick some ass on stage. Actually want you to usher. Keep the peace. Make sure no one's ass gets kicked on stage or off. Got the wrong men. Ass kicking's what we do. How about a wager? If I beat Hal, you'll come work for me. Yes. Bude to zadáčo. See, Hal's no fan of mummies. Failed romance. Spare you the details. You'll need something special to convince him. Here's an idea. Take us both on, same time. Fight of the century. A Witcher gets the two-headed dragon of Metina. What if I lose? Oh, you'll lose. But we'll still do your little job. You'll just pay us double. Jo, dostanete čočku, chlapci. Jdeme na to. Ha, tady machru a dostanu úplně vymetýno. Kolik se bude platit? Double the wages, as promised. But if I win, I get it back. Jak vrátíte mi to? Přitlačíte. Kamaráde, já jsem si něco nafajtil. This,
Jeden je hotovej. Pojď. Yeah. Kde jsou moje goldy? Well. Ain't often you get such a lovely thrashing, eh, Al? Man's speechless, but I can see it on his mug. Bugger likes. Time we got some rest. We'll guard whatever you want. For free, eh, Al? Your coin? Have it back. And don't fret, we'll get there before any of the dancing starts. Tak kluci, co? Dostali jste pěkně po zásluze. Jo, počkej, já jsem úplně zapomněl se podívat na jednu věc. A to je, na jakou obtížnost to vůbec hrajeme. Nikdo neví. Hratelnost, ne? Tam by to mělo být. Krev a zlomené kosti, anebo pochod smrti, tak jedeme v krev a zlomené kosti. Myslím si, že to asi stačí. To by pak asi bylo nehratelný, já vím, že vždycky, když to člověk dá na něco těžšího, tak se to nedá pařit. Najmeme papuchálky. Ty jsou tady za rožkem. Jako dokážu si představit, ale taková procházka, ty kráso. Město a smrdí to tam jak na vesnici. Klasiše. Another drifter in from Temeria. No loitering round here. Už jsem dlouho nepokecal s nějakým trpajzlíkem. Oni mají vždycky takovou divný nářečí, takový jako moravštinu skoro, bych řekl. Počkej, tady dolů. Tady. A tady by to někde mělo být, takže tady vevnitř asi. Jo. To jsou ty papuchálkové, tohle. Lépe spíš papuchalky. Nice tune. Damn sad though. Then it successfully conveys my mood. What do you seek here? Looking for the puffins. Have I found them? We've no coin. Leave us be. Think there's been a mistake. Sorry. Thought our landlord had hired another thug to collect from us. Another thug? Flattered. Thanks. Forgive us. You look threatening, and we've had our share of trouble lately. Nisa's on edge these days. We all are. Don't want any coin from you. In fact, I'm willing to pay you, provided you agree to get the word out about Madame Irina's new play. Oh, afraid that's impossible. Ever since we premiered our fateful ballad about holy Hemelfart, who his faith ignores, gorges himself, diddles old whores, Fatso's gang has been harassing us incessantly. Svatý Hammerford na vírus staré. Pořádně se nalije, až je skvěle pojebe. City's full of gangs like that now. Já se zblázním. Said they round off her pointy ears with a carving knife. They don't let us perform. Chase away spectators, destroy our instruments. Lately they've taken to lurking outside our home. We're at wit's end, no clue what to do. All right. Say I get Fatso and his boys to leave you alone. Will you publicize Irina's play then? Of course. But you shan't find it easy. There's no talking to that lot. I'm not a great talker anyway.
Jo, frajer si to tady dává jednou rukou, jo. Okay. Mají to tady docela v pohodě, no i když jak se to vezme, no. Ale tohle se mi hrozně líbí na té grafice, tady to, jak koukáte přes to sklo a je to takový jako... To je hezky udělaný. Vezmeme drát. Jdeme pryč. Ale tohle vypadá fakt hezky, jako tohle je fakt superově udělaný. Takže jdeme střískat nějakýho tlustoprda. Pěkná 230, že? Right, Fatso, look what we got here. Is it just me, or you got cat eyes? Right, he does. Stray cat must have fucked his mum. Now, what you doing in the city of eternal fire, cat shit? Jo, počkej, ono reaguje na ty oči, OK. Leave the puffins alone. Worms that insulted Hierarch Hemmelfart, called him an whoremonger. I'd sooner snuff out the holy flame itself. Tell them fucking poets to come down here. Shove their fruits up their blaspheming arseholes. Yeah, to play a different tune then, every time they fought. Leave the puffins alone. Aye, we will. Alone. What the hell? Black magic! He's a fucking witch! Get him! To dopadlo úplně dobře. Bohužel. A jako ženej. Takhle se na ně musí, no. Takhle se to řeší. You really showed them. 1, 2 over the back, then pow right in the noggin. I'll finally be able to leave my home without hiding beneath a hood. Thank you very much. Come on, it was nothing. Oh, it was something, all right. And don't dare think we've forgotten our promise. We'll strip our voices ragged praising Arena's new play. How much will I owe you? Not a copper. Helped us out. See no reason why we shouldn't help you. Get half of town to come to the play. Wait and see. Some quick preparations and we'll be out in the streets. Till the next. Alright, máme to zadarmíčko. Sice jsme frajera rozpůlili. Hele, takhle, přesně takhle se tady zachází s vědomostma. Je to tak? To byla vlastně tehdejší cenzura, že jo? Papuchálkové, tyjo. Čemu se říká ještě papuchálek? Jsem to jen neslyšel, tady ten název. Ale kde je to si za boha, nemůžu spojit. Ty jo, hele, už jedou. Co dělá tenhle stát? To jenom stojí a čučí? Frajer, tady fluše oheň. OK. Ale tohle máme teda vyřešený, OK. Všechno vyřízený. Teď už jenom zahrát tu šaškárnu. Počkej, kam my musíme jít? Za tohle. Sem. To je ona? Ne. Vyřešeno. Ah, there you are. Managed to hire some ushers. Wonderful. That's one matter resolved. To stejně poseru, tam si musíte pamatovat něco u toho hraní a já to poseru. In fact, I quite like it. I was willing to relax my standards to help Dudu, but we may have something very interesting here. I've very clear ideas who to cast as the servant, the witcher and the queen, but I'm not certain who should play the prince and the princess. A kdo bude hrát zaklínače, to jsem zvědavý. Who's playing the witcher? An amateur. It'll be my first time working with him, but I'm confident he'll pull it off. Newcomer to the troupe?
In a sense. Oh, stop pretending you don't know. I'm talking about you. I'm no actor. Might not have noticed, but I'm a little low on emotional expression. But that's perfect. After all, you're to play the Witcher, not the princess. Besides, you must appear on stage. Dudu must see you. It's the crux of this entire endeavor. You're right. Just never thought I'd have to do Jasný, měj se Scarlet Lady a uvidíme se zase na streamu, nebo vidíš mě zase na streamu. Furl your brow, make some threatening faces, then deliver a few lines in a gravelly voice. Think you can manage? Tou princeznou to musíme promyslet, počkej. So who do you see playing the Doppler Prince? I'm finding it hard to decide between two candidates. Abelard Ritzer would be the safer bet. He's been part of our troupe for ages, has flawless technique, but he doesn't exactly captivate the crowds. Who's your other option? Maxim Bollier, outstanding actor, and audiences love him, but sadly I can never be sure he'll show up sober, or that he'll show up at all. Počkej, a teď mě napadá. Let's go with Abelard. I'll take a reliable artisan over an unpredictable artist any day. Jo, na prknech, která znamenají svět, by neměl být užvalý. Jdem to řeva. These performances bring in much coin? Well, it varies. On good days, the square is barely capable of accommodating everyone. Other times, we're lucky to earn a handful of coppers. Of course, we shall pay you a fee as well. You're a member of the ensemble now. Thanks. So, about the princess. Small part, but an important one. Any idea who could play her? Priscilla would be the obvious choice. She's young and beautiful. Yet, I do have more stage experience. Role's yours. Talent and experience trump looks in my book. I'm honored. I shall give it my all. Jdeme na to. All right. Got the cast figured out. It seems so. Prepared to plunge headlong into your career as a mama? To bude tragédie. We can start now. Looked over the script out of curiosity. We can start anytime, even now. Well, we've no time to lose. Come to the stage. Asi vůbec nepamatuju, co bylo napsané v tom textovém souboru. Zoltan, what are you doing here? Prissy told me you like putting on a play. Were you playing the lead? I'm not the lead. Oh, I thought to myself, I'd sooner shave my beard than miss that. Tell me, Witcher, are you going to wear hose and a codpiece? Come, Geralt. You must focus your mind before you go on stage. Good luck. Hej, zlom hnáty. Ladies and gentlemen, most honorable citizens of the hallowed city of Novigrad, welcome. We have for you a tale moving and heartbreaking. Its title, A Changeling Rescued, or The Witcher's Triumph. The players, Witcher Geralt as himself, Katarina as the queen, Leo Raib as the humble servant, appearing as the prince, a veteran of the Novigrad stage, Abelard Ritzer. And as the princess, renowned artiste, beloved queen of the stage, Irina Reynard. Tam je teda narváno. Hele, je tam i ten vyhazovač. Má na sobě nějaký divný trencle. Majesty, the monster slayer awaits. Your summons he's answered and stands at the gates. Show him in. I must speak to the man.
lest that dread beast take my daughter's hand. Witcher, your task is a matter most tender. Her monster shall show at tonight's feastly splendor. Stand guard, beware, kill the beast if he shows, and a grateful queen shall reward your woes. Hey, voila. I kill monsters for pleasure, and no man is my measure. He's swallowed the bait, this fool of a witcher. I'll ensure the foul bow reveals his true figure. The monster revealed, the witcher shall strike. The beast will he slay, thrust his head on a pike. Ah, my child will pity her love, this beast, but a fiend and a maid. No, this must cease. Gathered are we, a host fair and noble, to celebrate this day, the princess's betrothal. Alas, no monster do I see or hear. Perhaps midst the guests he hides, in fear. My dear, long have we hid our love's tender fires. In stealth we'd meet, in deceit like liars. Tonight shall it end, be my wife, that's my plea. Our hearts torment over, we shall love for centuries. Oh, darling, I will, I will, I will. Wait, with wine must we toast this moment joyful. If not, a foul curse shall rend your lives woeful. Treason! 'Tis not wine, but a brew spiked with silver. Soon all shall see my true monstrous figure. Hark, hark, 'tis no prince, but a Doppler impostor. If the maid loves him, it seems we've lost her. Behold, Witcher, the beast of which I spoke. Unleash your sword. Let fly the killing stroke. Stop. Stop. Beast or man, 'tis my love, my betrothed. Sheath your blades. Fear a Doppler? 'Tis a thing most foolish. Changing one's shape does not make one ghoulish. Remember, 'tis not flesh a monster makes, but a lack of morals, and a surfeit of cakes. Witcher, 'tis true. This wretch's foul suspicions tainted my mind with this plan so malicious. The Doppler must live. My daughter he'll wed. Beast or man, she loves him truly, without dread. 'Tis our tale's end, good folk, and its moral is this. No monster is he whose shape can shift. The Witcher is just a true Doppler's friend. But you, foul page, in chains you shall end. Guard! Call the guard! Remove the traitor at once! Hey, hear the princess's command? Come up here. Come on then, Governor. Up you go. On stage. Toss the traitor scum in the dungeon! Don't be afraid. In the end, everyone will live happily ever after.
Doppler and Princess wed the same night. The servant's heart melted. He wept at the sight. Dopplers to the stake! Burn them all! He's right. I'm mummers. Don't know the Eternal Fire's commandments. Blasphemers! Ought to teach them respect for the faith! What are you on about? Shut the fuck up and clap before I tear you new arseholes! Tear me a new one? We'll see about that. On your feet, boys! Give them a taste of hell! Klasika. Tady jdeme na to, jdeme jim rozsekat, nebo oni je rozsekají. Can't take them on our own. Stop walking into his soul! Ah, so fast. Lost your hair lately. Máme tam ještě někoho? Rumble time! Tak pojď! Já tě mám takovýho rozduženýho měštěna, vole. Dostaneš rozduženýho braníka. Bereme chleby, prázdný lahve, šunky. A on by měl být někde tady, ne? Že jsi zrovna zvolil takovejhle ksicht? Jo, on už je přeměněný. You recognized me. How'd you do it? Greetings, Dudu. Heard about that souvenir Horson left on your face. So, you know everything? Have you seen Ciri? No. Still looking for her. Geralt! Masterful! You did great. Haven't they laughed that hard in ages? Lads won't believe it when I tell them. Explain one thing to me. How do you and Dandelion manage to displease Reuven, Horson, and the Temple Guard all at the same time? It's not as if we planned it. I know Ciri went back to Horson's to get you. How'd you manage to escape? I ran after her, wanting to keep up, but I'd have been a hindrance. She called out to me, entreated me to shapeshift and disappear. I tried to find them, Ciri and Dandelion. It was as if they'd turned to vapor. Fearing for my life, I shifted each day, becoming someone else. Even considered turning into Ciri to trick her pursuers, but... Slow down, Marmalade. Geralt, when did you last see Cirilla? Been a while, hasn't it? A while, yeah. For me, likewise. Must be a full-grown lass by now. Do us a wee favour. Show us Ciri for a moment. Geralt? Transform. Change into her. I feel strange. Both of you staring at me bug-eyed. Is that enough? Yeah. Plenty. Bad idea. Hustý. Not angry with me, are you, Geralt? No. I feel relieved. And Dandelion? Were you able to find him? Witch hunters nabbed him, but there's good news too. We think we can free Dandelion. Just need your help. What could I do? Take on Menga's appearance, then go and give the order for Dandelion to be moved to Oxenfurt. We'll lie in ambush in a ravine en route. Spring Dandelion from the convoy when it rolls by. Wait, not so fast. How am I to be Menga? And I've no notion where Dandelion's being held. Listen, you'll manage. Everybody believes Menga's missing. You can make up any story you want. My lads and me will lie in ambush in the ravine. Geralt will then join us and we'll await word from you. But how am I to contact you as Menga? Send word that the convoy's left. You'll need to figure that out. Come on, Guile's your middle name. Oh, we all clear? Dudu, get your ass to Temple Isle. I'm off to assemble my crew. And we'll be waiting for you, Geralt. Yeah, see you in the ravine.
Whoa, wait! Hold on! What happens after? I hope you don't expect me to continue as Menger, live like Chappelle, burning the occasional heretic to keep up appearances? No. Once it's over, we expect to see you at the Rosemary in Time, where we'll all meet. To get pissed like wild badgers. So? Hej, tam se zožereme, jak zákon káže. Tomu rozumím. Not bad at all for your first time out. Just a few minor trip-ups. The performance in general, what did you think? I doubt the audience understood it all, but that's to be expected. I'm just pleased the Puffins got the word out. That was quite the crowd. You were right to cast Abelard as the prince. It's likely Maxim would have shown up drunk as a fish or forgotten about the premiere altogether. Here you are, your fee. I must admit your style of mumming, well, it's quite minimalist. Did you study anywhere? At Kaer Morhen. Minimum expression means maximum effect. Thanks for the coin. Take care. Oh, shit. Normálně jsme dneska uzavřeli Skellige. Zahráli jsme si v divadle. Dokonce jsme se i na nějakou tu loďku na vodu dostali, prozkoumali, co je pod vodou. Máme za sebou 3 hodiny naprosto úžasným Witcherovi. Hra je sice stará, ale musím říct, že co se kouzla týče, tak nestrácí vůbec ani kousek a můžu si říct, já si to říkám, že se klidně řadí mezi nejnovější hry úplně, ale úplně v pohodě. Přeji vám krásný zbytek dne, děkuji, že jste se mnou na RGOčku byli. Tam je takovejch notifikací k tomu konci, co to chci uzavřít. Nenechal si tam něco? Že bych na Skellige něco nechal? Hold on. Hold my beer. Něco důležitýho. Vícero. To je dobrý. Vedlejší úkoly. Srdce z kamene ne. Skellige. Máš pocit, že tam... Počkej, alchymie, Gwent. Jestli jde o alchymii a Gwent, tak... To nevím, člověče. Ale v příštím streamu se na to zase podíváme. Udělali jsme docela dost věcí na Skellige. Je možný, že nám tam třeba eventuálně ještě nějaký quest jako někde visí. Ale podíváme se na to a FNKill mi to určitě pošle případně do zprávy, abych byl uvědoměn a připraven na další stream. Každopádně 3 hodinky máme za sebou, bylo vás tady relativně hodně, takže je vidět, že Witcher vás baví, což je dobře, mě taky. Uvidíme se jako vždycky na dalším streamu, takže neváhej, doráž. A ještě jednou avízuju, na Silvestra otevřeme novou hru God of War Valhalla. To bude pecka. Nebo Ragnarok, Valhalla přišla DLCčko zdarma teď, tak se mi to plete, omlouvám se. Mějte se a uvidíme se jako vždycky na RGR.